Moc děkuji, že jste dorazil. Já se jmenuji Pavel Ryba a mojí milou povinností bude vás nějakým způsobem provést tématem Bitcoinu. Moc děkuji za to, že ten nápas tu přednáškou vznikl, za to, že jste dorazili a to povídání, které jsme zrostudovali dohromady, se jmenuje o Bitcoinu, ale jinak. Je to z toho důvodu, že já jsem za těch posledních 5-6 let byl účasten desítek seminářů, přednášek o Bitcoinu a popravdě řečeno, tohle skvělé aktivo mě vždycky jako odpornili, zhnusili, protože to bylo protkané kryptofanatismem, kryptooptimismem a chamtivostí. A říkal jsem, že to taková výborná věc a vždycky po tom semináři jsem měl chuť jako s tou výbornou věcí nemít nic společného. Takže jsem si říkal, že by bylo potřeba trošku to dobré aktivum rehabilitovat od těchto přístupů. Tak to povídání bude jiné, nebudeme se bavit o tom, že to je dokonalý systém, který spasí svět. To musí prokázat budoucnost, tam nevíme, jaká ta budoucnost bude. A nebudeme se bavit o technických věcech, takže jestli vás zajímají technické detaily, tak toho jsou plné weby, takže se tam klidně nastudujte, ale budeme se bavit o těch fundamentech, o těch příčinách, o tom, proč to vzniklo, jak funguje ten finanční systém, proč je to alternativa, o kterou je potřeba se alespoň minimálně zajímat, možná i mít částečně v portfoliu. Takže pokusím k tomu přistoupit rakousky a úplně jinak, než co jste možná absolvovali na různých seminářích. Takže snad se nám to společně povede. Obecně Jan Amos Komenský měl krásný výrok, který bych řekl, že by měl trošičku nás provázet celým životem. On říkal, nevěřte všemu, co se vám k věření předkládá, ale zkoumejte více a přesvědčujte se o všem sami. Tak vy prosím nás nevěřte, to bych si moc přál. Když uvěříte, tak vám třeba můžu namluvit nějakou boudu, nějakou lež nebo nějakou polopravdu a vy pak budete uvedeni v omyl a ještě to s váma špatně dopadne. Takže já bych si moc přál, aby ta přednáška nebo to naše společné povídání, protože zhruba 20-30 minut budeme ty dotazy odpovědět, to uděláme společně s Rosťou, aby vedlo k tomu, že získáte touhu zkoumat, že získáte touhu přesvědčovat se o tom, jak to celé ve skutečnosti funguje. Protože ono to hezky ukazuje ten obrázek, tady tedy vidíte ledovec a když plujete po té hladině, tak vidíte zhruba 10% toho ledovce. Moc ho vidět není, většina je pod hladinou. Tu lodní dopravu, popravdě řečeno, ohrožuje víc to, co je pod hladinou, o to se většinou boří ty lodě. A když se podíváme na tu globálnost toho finančního společenského systému, v kterém se nacházíme, tak vždycky je obecně lepší pochopit systém, jak funguje a profitovat ze znalosti toho systému, než být součástí nějakého systému, bezmezně mu důvěřovat a v podstatě dovolit tomu, aby ten systém spíš jako profitoval na nás, což vidíme v podobě inflace, vidíme to v podobě různých vládních opatření, které tady jsou. Tím neříkám, že máme jít do revolty nebo do nějaké revoluce, to v žádném případě, ale jestliže minimálně 15 let každý z nás, někdo s vysokou školou je 20 let, věnoval tomu, aby se připravil na nějakou profesi, pak 40, 50 let nebo 30, 40 let držeme za to, aby jsme viděli nějaký peníze, někdo menší, někdo větší. A nevěnujeme třeba půl roku, rok tomu, aby jsme porozuměli tomu, jak funguje ten systém, v kterém se nacházíme, tak je to podle mě jako ztracených 60 let života. No, tak bych byl moc rád, aby jsme si ten systém trošku odkryli a zase nevěřte mi, třeba jsem si to vymyslel, jsou prostě zdroje, tak zkoumejte, čtěte, bádejte, poslouchejte, hledejte si k tomu vlastní názor, protože je dobrý, že jako, takový jako nějaký semafor, jo, zelená, líbí se mi to, oranžová, já si tě rybo prověřím, možná kecáš, možná nekecáš, jo, červená to je stopka, že jo, prostě říkáš blbosti, takže takovýhle nějaký kritický přístup by byl fajn. Takže budeme se bavit o tom, co lidstvo dovedlo k Bitcoinu, takže jaká ta cesta byla, proč je těžké mu porozumět, podle mě se ho nesnažte pochopit, protože kdo jste ho doteď nepochopili, tak už ho nepochopíte. A to je dáno tím, že někdo má rád technologie, nemá rád technologie, ajťák, není ajťák, programátor, neprogramátor, jedničky, nuly v tom mozku. A v momentě, kdy jste to doposavat nepochopili, tak to nemá smysl se snažit pochopit, protože už nejste v té skupině těch lidí, kteří rádi ty technické věci. A popravdě řečeno, ruku nahoru, kdo tady ví, jak fungují platební karty? Hrází se 3 nebo 4 lidi, jo? Prostě já to nevím. Jo? Já jsem to zkoumal a je to tak složitý systém, že jsem ho nepochopil. Ale dobrý je, že pípnu v obchodě, dostanu zboží a prachy se mi vyneštou z účtu. To funguje. Jo? Ale ta cesta, co se odehrává mezi tím, ta je pro mě natolik spletitá, že tomu nepotřebuji rozumět. Takže nebudeme se snažit pochopit, to je důležitý, protože to nezvládneme. Klíčové vlastnosti a principy, to je podle mě důležitý, vědět, na čem to stojí, jak se to chová a jak k němu popřípadě přistoupit jako k investici. Jsme v Evropě, takže říkám jako k investici. My nemáme potřebu s Bitcoinem platit. Jo? Bohužel. Bohudík, já nevím, asi bohudík. Kdyby jsme byli prostě ve Venezuele, tak nám tam měnový systém nefunguje, tady nám funguje, takže spíš k té
věci přistupujeme jako investičně, než že bychom si teď nakoupili Bitcoin, našli jsme se tady zaplatit tím kafe nebo pivo. No, naštěstí nám tady ten bankovní systém funguje. Takže co to dovedlo k Bitcoinu, tak je to velmi jednoduché. Vznikl z potřeby oslabit ten státní monopolní systém, protože vlády si v průběhu desítek let jednoho století přisvojili monopol na tvorbu peněz, totálně kontrolu přes centrální banky, prostě bankovní systém, společnost, podnikání, daně a všechno ostatní. A rok 2008-2009 ukázal, že to není úplně v pořádku, ten systém není zdravý, není úplně stabilní. A proto okolo tohoto roku, kdy byla ta velká hypoteční nemovitostní krize, krachoval bankovní systém, vznikají ty aktivity k tomu, aby jsme teda si přisvojili zpátky nějaké svobodné peníze, z toho monopolu jsme se vymanili. Takže je asi dobré si část těch svobod, které by se svobodnými penězi měly pojít, vzali zpětně, a dolar, euro, koruna prostě nejsou úplně svobodnými měnami. Takže je to nějaká alternativa, není to prosím vás revoluce ve smyslu toho, že zanikne dolar, bude to jenom Bitcoin, to pokud někdo v to věří, tak si myslím, že bude pravděpodobně zklamaný. A je to alternativa k těm penězům, které ovládají ty státy, centrální banky, které samozřejmě nezřízeně množí, nadužívaly dlouhodobě tu produkci těch peněz, v důsledku čehož dneska čelíme celosvětově k velmi vysoké inflaci. A samozřejmě ten finanční systém se stává díky tomu křehký. Vidíme to, že začínají znova krachovat banky. A to jsme zažili velmi jako plodné období v posledních letech. A samozřejmě ten rok 2008 zmiňoval, tam se ukázalo, že to není v pořádku. A ta inflace, kterou dneska máme, ta je pouze důsledkem nadprodukce peněz, v zásadě něčeho jiného. Tak pojďme k té historii. Když tohle pochopíme, tak zjistíme, že něco s tím systémem je špatně a proto tady vzniká nějaká alternativa v podobě Bitcoinu. Takže jsou dva typy peněz, historicky komoditní peníze. To byly peníze, které byly reálné, byly vázané na něco konkrétního. Velmi záhy se to v tom listu ustanovilo v zásadě na zlatě, potažmo na stříbře. A obecně to byl nějaký prostředek směny, který si ta svobodná společnost vybrala k dispozici, aby teda s tím uchovávali hodnotu, uspořádávali nějaké transakce. A pozor, vybrali si to svobodně a na základě vlastností těch peněz. Bylo to v podstatě nějaké zboží. Úplně na počátku té primitivní společnosti koření, sůl, kožešina, mušle, něco podobného. Pak se stalo těmi penězi zlato z hlediska toho, že bylo vzácné, snadno rozpoznatelný falzifikát, splňovalo velmi dobře atributy toho, jak ty peníze mají vypadat. To samozřejmě politika kmenová náčelníka kohokoliv oslabuje na moci, protože prostě když nemá zlato, nemá tu komoditu, nemá tu surovinu, tak nemá nadbytek peněz, hůř vede válku, hůř může nějakým způsobem prostě hospodařit deficitně. Vidíme to dneska, co nám fiat peníze dovolej. Vláda tady sype 300 miliardový schodek, protože to lze. Technicky to lze. Jo? Ten měnový systém to vlastně umožňuje. Tak to je ten fiat systém. Fiat je z toho latinského slovíčka budíš. Jsou to takové ty státní monopolní peníze z moci úřední. A ty ve své podstatě vnutil postupně vlivem své nějakého času působení stát. Donutil nás používat ty peníze. Vy dneska nemůžete zaplatit daně ve zlatě. To nejde. Nemůžete zaplatit daně v Bitcoinu. Jo? To nejde. Jo? Musíte je platit v české koruně, v eurozóně, v euru a tak dále. Takže nás tomu nějakým způsobem ten systém vede a ze své podstaty to můžou být zcela bezcenné věci. Jedničky a nuly v počítači, jako elektronický zápis, to dnešní peníze jsou z 90% pouze elektronické zápisy. To, co máme na tom papírku vytištěno, tak ta hodnota toho papíru je limitně blízká nule, jo? Akorát to tady nějakým způsobem ještě funguje. Takže to je něco, jak to takhle funguje a to, proč je to špatně, a je potřeba pochopit, že to je špatně, tak to má několik důvodů. Za prvé ten problém je, že to jsou monopolní peníze. A monopolní peníze jsou jako obecně problémem, jakýkoliv monopol prostě vede ke špatné kvalitě a tak dále. Druhý problém je, že ty peníze nejsou ničím kryty, takže lze ten systém zneužívat k tomu, že je můžete neomezeně množit, nebo téměř neomezeně, lidově tisknout. A ten třetí problém je, že ten bankovní systém, který na těch penězích stojí, funguje na systému částečných rezerv. A většina těch peněz vzniká v tom bankovním systému, u komerčky, u čopky, u spořitelny, u rajivky, to si málo kdo uvědomuje. A ten systém se díky tomu stává samozřejmě velmi křehkým, protože když vymizí úložky z té banky, tak ta banka má vytvořeno na úvěrech mnohem větší závazky, než které tam jsou. Ty úvěrové peníze jsou v té ekonomice a ta dluhová smyčka se tam utahuje a potom ty banky mají tendenci krachovat. Takže proč jsou monopolní peníze špatné? Je to z toho důvodu, že centrální banky mají monopol na tu tvorbu té měny nebo uvolňování podmínek, kdy ty peníze budou vznikat.
Monopol je obvykle něco, co vede k nekvalitě a vede to k vysoké ceně. Když máte monopol na trhu, tak můžete zvyšovat libovolně cenu, protože nemáte konkurenci. A zároveň to konkurenční prostředí, které už tam není, vás nenutí zlepšovat kvalitu té produkty nebo toho, té služby. Vidíme, že státní monopolní peníze krásně poukázaly na to, na grafech to uvidíme, jak se staly nekvalitními, protože prostě nejsou ničím ohroženy. Prostě nemůže přijít nějaká banka v USA a říct, já tady se sazuju z pozice tvorby peněz, prostě má monopol, hotovo, a dokonce ho zavřu, když to udělá. Jo. Takže poškozuje vlastně všechny účastníky na tom trhu, kromě toho, kdo ten vlastník toho monopolu je, což jsou někdy centrální banky, některé jsou vlastně nesoukromně, vlády, nebo ti, kteří jsou blízko tomu emitentovi peněz. Samozřejmě máme nekvalitní peníze, to jsme se bavili. Tu daň v podobě nekvalitních peněz zažíváme, a to je ten náklad v podobě inflace. Vezměme si, že v posledních 2,5-3 letech jsme přišli o 40% kupní síly na svých úsporách. To není úplně málo. To se to kumulativně skládá, že jestliže máte jeden rok jako 12, další rok 18, tak si vemte, že to je z toho zvýšeného, znehodnoceného základu 12%, to je to kumulativní inflace. Takže samozřejmě to vede k tomu, že ta nekvalita dlouho bude ztrácí kupní sílu peněz, selhávají peníze jako uchovatel hodnoty. Vy jste vlastně trestáni za to, že uchováváte peníze. Oni vám řeknou, schovej si peníze na penzi, a my ti garantujeme, že za 10, 20, 30 let si za ně koupíš významně méně, než kolik jsi schoval. K čemu vás podporuje ta vláda a ta banka? K utrácení. Jo? Takže až nebudeme moc pracovat, protože budeme starý, tak nebudeme žádné úspory, a nebo se o ty úspory nemůžeme opřít, protože nebudeme žádnou kupní sílu. Takže jsme zdaňováni inflací a samozřejmě my se nemůžeme vlastně moc bránit, protože pokud by nebyla alternativa k tomu stávajícímu finančnímu systému, tak ta obrana je velmi těžká. Naštěstí alternativy vznikají například v podobě Bitcoinu. Je tady historická alternativa v podobě zlata, to prostě úplně natisknout podvést nelze a také se dlouhodobě prokazuje nějaký uchovatel té kupní síly. Tak, druhý důvod je ten, že peníze nejsou vázané na to fyzické aktivum, například zlato, takže neomezeně množí, tisknou je, vyvolává inflaci, je to nějaká skrytá daň, kterou neseme na bedrech všichni, a samozřejmě to vidíme dneska, tento systém umožňuje hospodařit vládám z deficity veřejných financí, protože když nemají, tak jim někdo natiskne, vytvoří ty jedničky a nuly, a žít na dluh a žít dlouhodobě na dluh prostě vede ke ztrátě životní úrovně, vede k omezené schopnosti investovat, tím se vytrácí konkurenceschopnost a ta životní úroveň celé společnosti se v nějaké delší časové smyčce nebo časové řadě propadá. Takže cílem inflace, to je vlastně žádoucí věc pro vládu, cílem inflace je snížit tu dluhovou zátěž. Jestliže bychom 3, 4, 5% umazávali z toho reálného dluhu inflací, tak pokud to nepovede k takovému schudnutí populace, aby šli lidé do ulic a tu vládu svrhli, tak to té vládě vyhovuje, protože ta obsluha toho starého dluhu, to splácení toho dluhu reálně se v čase rozmělňuje a snižuje. Jo, a kdyby byly peníze vázané něco reálného, co nelze množit, například na zlato, nebo pokud by se jednou stal součástí měnového systému Bitcoin, což je otázka, který nelze neomezeně množit, tak by k tomu vlastně nemohlo docházet. To se samozřejmě politikům nelíbí, proto ten systém, který máme, podporuje a vyhovuje. Vedlo by to k tomu, že by se vlastně banky musely chovat zodpovědněji a státy zodpovědněji. Tady vidíme tři fáze toho měnového systému za posledních zhruba 200 let. Tak vidíme ten klasický zlatý standard, to bylo to období toho, kdy byly peníze vázány na zlato 1:1. V zásadě nějaký dolar na světě rovnalo se nějaký kus zlata. Nešlo mít víc dolarů, než jste měli toho zlata. Máme tady tak pár zubečků, kdy to trošičku jako povyskočilo, tak to bylo v zásadě období nějakých válek na území Spojených států amerických nebo celosvětového společenského systému. Tehdy ta inflace byla pozitivní. Po většinu zlatého standardu byla záporná inflace, protože měnová nabídka byla v zásadě stejná, to zlato úplně jako neroste na stromech, a rostla produktivita, efektivita, inovace v té společnosti, takže na stejné množství peněžních jednotek, množství zlata, připadalo víc hrubého domácího produktu, tudíž ty ceny klesaly. Vám stačilo spořit tak, že jste se dávali zlaté mince pod polštář a oni nabývali na kupní síle. To je fantazie, co? Tak, to skončilo v podstatě první světovou válkou, pak máme období hybridního, nebo druhou, nebudu zapíhat do detailu, meziválečný stav nebudu rozebírat, taky vidím, že trošičku nám to tady narůstá. Tahle ta červená úsečka, tak to je v zásadě Bretton Woodský systém. To je období toho, kdy peníze byly už většinou dluhové, většinou fiktivní, ale nějaká malinká ta část ještě byla vázána na zlato.
A pak máme to období po roce 1971, kdy peníze už skončily jakékoliv vazby na zlato. A vidíme, že ta kumulativní průměrná inflace je 3,8% ročně. Takže prosím vás, v čistě zlatých penězích byla průměrně 0,3% inflace, v částečně zlatých penězích 3% inflace a v tom, co máme dneska, 3,8%. A ten každý rok 3,8% zmizí z vašich úspor, jo, co se stane po 30-40 letech. Jo. Takže tady vidíme, jak je důležité mít nebo nemít kvalitní nebo podstatu peněžního systému. Když to dám do čísel, tak tady vidíme 0,3, 3 a 3,8. Jak velký je to rozdíl? Jestliže máme 3,8 děleno 0,3, tak je to 12,5krát vyšší inflace. No to jako v těch malých procentech jako nevypadá moc, ale to je 12,5krát vyšší inflace, 12,5krát rychlejší znehodnocování peněz. To je jenom podstata toho, že jsme z toho vyndali to zlato, v podstatě brzdný mechanismus pro to, aby ty vlády, centrální banky se mohly zadlužovat a tisknout si. Co to udělá s našimi úsporami? Teď se tomu budeme smát tomu výpočtu, protože jsme o to přišli v podstatě 2 roky. Ale pokud bychom 1 000 000 korun schovali na podobu 30 let, dám si 1 000 000, protože za 30 let do penze, tak při 0,3% inflaci ta kupní síla se sníží zhruba o 9%, ty ceny zrostou na 1 090 000, takže skoro všechno v průběhu těch 30 let se nám uchovalo. Ale pokud máme 3,8% inflace ročně, tak ten spotřebitelský koš vám naroste téměř na trojnásobek. Už to, co jste si tady koupili za 1 000 000, si pořídíte téměř za 3 000 000. To není dobrý, že jo? No, takže my jsme to teda ztratili za 2 roky, takže to není za 30 let, to je za období pouhých půl let zpátky. Takhle to vypadá v zásadě o vzniku federálního rezervního systému centrální banky v USA. Dolar ztratil přes 90% své kupní síly. Tady vidíme kumulativní inflaci ve Spojených státech amerických, tu spotřebitelskou, jo, od vzniku Bretton Woodského systému je to přes 600% do roku 2009. Takže to je opravdu ohromná část toho, co se nám vypařilo. Takhle vypadaly americké mince oběživo počátkem 20. století. Unce zlata představovala 20 amerických dolarů, tak 10 dolarovka, která tady na obrázku, vážila půl unce zlata a fakt byly ze zlata. A 20 dolarovka vážila celou unci, takže to byly prostě peníze. Pokud jste měli bankovku, tak tady bylo napsáno, že je to 20 dolarů ve zlatých mincích. Když jste s tím papírkem přišli do banky, tak vám byli povinni dát co? Ty zlatý mince. Kontrolní otázka, jestli posloucháte dobře. Co bylo penězi, ta bankovka nebo ty mince? Ten kov byl penězmi. Jo, tohle to byla pouze jiná forma těch peněz, byla to nějaká stvrzenka, poukázka, směnka na to, abyste měli právo požadovat skutečné peníze, které byly ze zlata. Světe, div se, dneska to je taky zelený, je tam stejný prezident. Zmizelo povinnost vyplatit ve zlatě, to už tam není od roku 1933 v podstatě, pokud budu jako hnidopich. Je tam nápis, který tam zůstal, že tato bankovka je legálním platidlem za dluhy veřejné i soukromé. Takže k tomu ty peníze slouží. Takže je to 1 dolar. Věříme v Boha, to tam taky zůstalo. To není špatně. To nechci jako zlehčovat. A nemá to žádnou směnitelnost za nic. Je to pouze poukázka na nějaký státní dluh, kterým to ty státy, Spojené státy, garantují. Takže jak vznikají dnešní peníze? Je velmi jednoduše na základě dluhu. Veškerou měnovou zásobu, kterou máme, v zásadě představuje dluh. A dluh je důvěra, nic jiného to není. Dluh je nějaký něco, co si půjčuju z budoucnosti, je to závazek v lepší budoucnost, že dneska si to vezmu, půjčím si to a věřím, že to během 5, 10, 20 let budu schopen splatit z budoucího výnosu příjmu nějaké produktivity nebo něčeho podobného. Takže slyšeli jsme určitě výraz kvantitativní uvolňování, slyšeli jste to někdo? Jo, lidově se tomu říká tisk peněz, tak si ukážeme, jaký je rozdíl, když někdo kupuje státní dluhopis v podobě investora a když to dělá centrální banka. Takhle vzniká ta primární měnová báze. Takže standardní trh dluhopisu je o tom, že máme dva subjekty, subjekt A a subjekt B. Jeden kupuje státní dluhopis, investuje peníze a druhý má nějaký dluhopis. Tak ten kupující na straně A, co má na účtu? Peníze. On tam má obrovou prachy, chce investovat. Bčko vlastní nějaký ten cenný papír. A když tyhle ty dva se dohodnou, že si to navzájem vyměněj, tak Ačko už nemá peníze, ale získá ten závazek nebo prostě to právo k tomu mít ten dluhopis a někdy v budoucnosti vypořádat. A Bčko se zbaví cenného papíru a na účtu mu přistanou peníze. Vznikají při této operaci nějaké nové měnové jednotky, nějaké nové peněžní jednotky, vzniká něco nového? Nevzniká. Takže takhle to funguje selským rozumem, takhle to funguje, když já půjdu kupovat nebo vy půjdete kupovat nějaký dluhopis. Pokud do toho ale vstoupí centrální banka formou kvantitativního uvolňování lidově tiskem peněz, tak je to v podstatě stejné, ale úplně jiné.
Jo, tak to stejné je, že centrální banka jde nakupovat a Bčko má ten dluhopis. Akorát je tady ten rozdíl, že centrální banka na účtu nemá ani korunu, ani euro, ani dolar. Ona má šekový účet, na kterém vždycky svítí nula a zákon jí umožňuje, a ten systém, jak je nastaven, z tohohle účtu cokoliv zaplatit, nebo cokoliv dovoluje zákon. Jo, takže můžu kupovat dluhopisy, hypoteční zástavní listy, jiné měny, může kupovat akcie a tak dále, co definuje legislativa. Takže ona na základě toho si řekne, koupím za 100 miliard dolarů tenhle ten den dluhopisy americké, evropské, jakékoliv jiné. A v momentě, kdy té transakci dojde, tak ona z toho účtu nic není. Vytvoříte nová eura, vytvoříte nové dolary a rozdá je těm prodávajícím, což jsou v zásadě banky. Velké banky, systémové banky. A do toho bankovního systému uvrhne ta centrální banka ohromné množství likvidity, ohromné množství peněz a pak vstupuje do hry, takže vznikají nové peníze, takhle vznikají, ta základní báze, a pak do hry vstupuje systém částečných rezerv. Jo? A to je to, že ty komerční banky, investiční banky s tou likviditou můžou dále zacházet, jsou tam nějaké restrikce nebo nerestrikce, které centrální banka stanoví jako regulátor, a ty úvěrové peníze začnou žít tím svým během, začne se to půjčovat, úvěry se poskytovat, na základě toho oni vytváří nové peníze a začne nám bobtnat ohromné množství peněz v té ekonomice. Centrální banka vytváří zpravidla do 10% peněz, které existují, a víc než 90% vytváří ty komerční banky. A samozřejmě tohle je systém, který jednak tlačí nahoru inflaci, protože vzniká ohromné množství nových jednotek, které vedou k tomu, že někdo kupuje nemovitosti na levné hypotéky. Když si vezmete hypotéku, tak banka nemá peníze. Vy podpisem úvěrové smlouvy se spolu podílíte na tom, že komerční banka, Rajfka, Čopka, Spořka vytvoří 3, 4, 5 milionů korun, které vám dá k dispozici, abyste je zaplatili za barák. Ten, kdo ho kupuje, s těma prachama jde udělat co? Investovat, utratit, takže vznikne nových 5 milionů korun na základě vaší hypotéky, už tlačí nahoru akcie, už si kupuje nový auto, jde si koupit dovolenou, jo, rekonstruuje nějakou nemovitost a už nám prostě bobtnají tou společností, ekonomikou ty nové inflační peníze. A samozřejmě je jasné, že ty banky drží oproti vkladům mnohem víc úvěrů. A v momentě, kdy je velký útok na banky, že si lidé vybírají hotovost, nebo banky mají ztrátové operace na dluhopisových trzích, nebo na akciových trzích, nebo na finančním systému, tak ty banky prostě krachují, nemají dostatek likvidity. Zažívali jsme to hodně v roce 2008, 2009 a zažíváme to v posledních týdnech, posledních měsících. Začaly krachovat významné banky ve Spojených státech amerických, krachla druhá největší švýcarská banka. Je to to, že ty rozvahy mají oslabené propadem státních dluhopisů, mají špatná aktiva. A k tomu samozřejmě stahují lidi peníze, protože se prostě bojí, že o stabilitu toho bankovního systému. Takže vidím, jak ten systém je potom stabilní. Takže když se to dáme do nějaké animace, tak vznikají dnešní peníze. Základ je teda, že stát emituje dluhopisy, které kupuje přes bankovní systém centrální banka. Tím vytvoříme základ té měnové báze, tu M1. A pak jde ta likvidita do bankovního systému a na základě peněžního multiplikátoru systému částečných rezerv ty peníze množí. Ve Spojených státech amerických 10% systém částečných rezerv, takže to znamená, když přijde do banky milion vkladech dolarů, tak banka má ze zákona povinnost minimálně 100 000 dolarů schovávat pro případ toho, že byste si šli vybrat peníze do banky, aby tam vůbec něco bylo. A až 900 000 dolarů může půjčit. Když to udělá, někdo si třeba koupí nemovitost za 900 000 dolarů, tak co se stane s těmi 900 dolary, tisíci? Skončí na nějakém bankovním účtu, protože zaplatíte tu nemovitost, prachy skončí v bance a ta stejná nebo jiná banka má povinnost 90 000 dolarů, 10% rezervu držet, až 810 000 dolarů může zase rozpůjčovat. Pak drží 81 000 dolarů v rezervách a 90% může rozpůjčovat. Kdyby to také udělali zcela, do mrtě to vyčerpali ten multiplikační koeficient, tak oproti milionu vkladů vznikne 10 milionů nových dolarů. Jsou to nově vytvořené peníze. Jo, není to, že oni půjčí vlastní peníze, banka žádný nemá. Jo. Proč by banka pracovala s vlastníma penězma? Je to riziko operace, ne? To nebude dělat. Jo? Takže aby jsme to chápali. V České republice je 2% míra povinných rezerv, takže kdyby jsme to v Čechách naprali do plných, tak z milionu vkladů vám vytvoří 50 milionů nových úvěrových peněz. Naštěstí ty banky ví, že by padly, tak strašně ten koeficient využívají. Takže co je důležité, ten systém, který žijeme, v kterém se nacházíme,
je systém založený na dluhu, což je obecně, jako, obecně špatně udržitelné, zejména, když to jsou úrokové míry. Vytváří nerovnováhy v ekonomice. Je zajímavé, že do vzniku amerického centrálního bankovnictví téměř neexistovaly bubliny na finančních trzích a po vzniku amerického centrálního bankovnictví vzniká spousta bublin. Protože najednou má co ty bubliny nafouknout. Co musí nafouknout bublinu? Příběh, nějaká spekulativní investiční poptávka a prachy. Když nejsou prachy, nemůže se to nafouknout. V historii samozřejmě byla chamtivost, byly příběhy, ale nebyly peníze. Jo? A teď centrální banka, komerční banky prostě přijdou do příběhu, do nějakého investičního chamtivého apetitu s tím, my vám tady za 0, za 1, za 2% vytvoříme libovolné množství jednotek, běžte nakupovat. Proto se nám rozkolísaly akciové, nemovitostní, dluhopisové trhy, kryptoměnové, jakékoliv jiné. Jo? Takže to je všechno důvod pouze toho inflačního mámení a dlouhodobě vždycky tenhle ten systém vede ke znehodnocování peněz a úspor. Tady vidíme vlastně ocenění amerického akciového trhu vzhledem ke zlatu. Takže není to ocenění v dolarech, ale to ocenění vzhledem k těm penězům, které úplně nelze namnožit. A vidíme, že do vzniku toho centrálního bankovnictví v zásadě akcie mírně rostly a byl vlastně přirozený růst do ohromné míry daný reálnou hodnotou toho růstu té efektivity, produktivity, inovací v tom podnikatelském světě. A pak tady vidíme, že jenom máme ohromné jako výchylky, prostě nahoru, dolů, taková maniodepresivní psychóza. Tady jsme hodně happy, pak hodně smutný. A to vzniká, a bojíme se, a jsme chamtiví, a to vzniká vlastně až poté, co vůbec vytvoří ty centrální banky prostředí přes ty dluhové peníze té likvidity, která vlastně umožňuje tak moc rozkolísat ty ceny těch aktiv, které by měly mít nějakou vnitřní hodnotu blízkou tomu, co jsou ty firmy schopné vygenerovat. Takže v čem je ten systém rizikový? Je založen na dluhu, je to inflační systém, to je ohromný problém, ten systém vlastně musí neustále množit nové jednotky, aby sám nezaniknul. Vysvětlíme si to za chvíli. Ten systém se vlastně nezhroutí pouze tehdy, pokud bude inflačně bobtnat, protože jakékoliv splácení dluhů vede k zániku peněžních jednotek. V momentě, kdy zaplatíte hypotéku, tak to znamená, že ty peníze zaniknou. Je to jako hmota antihmota. Prostě, jo? Poskytnutím úvěru vzniknou, splacením nebo zbankrotováním toho subjektu ty peníze zanikají na té rozvaze té centrální komerční banky a z toho systému jsou ty peníze odsávány. Takže v zásadě, kdyby jsme začali všichni splácet dluhy firmy, občané, státy, nebrali bychom si nové úvěry, tak se uvrhneme do ohromné deflace, protože by bylo stále méně peněžních jednotek, až by nám tady zůstaly jenom dluhy s úrokama, jenom úroky, dluhy bychom splatili. A neexistovala by jediná měnová jednotka, která by byla použitelná na ten úrok. Takže samozřejmě tu deflaci nikdo nechce, toho se ty banky vlády bojí, to by vedlo k propadu cen aktiv, k růstu nezaměstnanosti, k nepokojům, vedlo by to prostě k zničení té iluzorní životní úrovně, kterou jsme z velké části vytáhli zadlužením. My bychom neměli tak velkou životní úroveň, jako máme dnes. My jsme si na ní přivykli, jsme na ní závislí a bojíme se, že o ní přijdeme. A samozřejmě splácení dluhu nebo ty bankroty v konečném důsledku tu ekonomiku likvidují nebo ničí. Teď si opomeňme dluh v ekonomice, že jste jako firma, která si bere úvěr, nebo občan, který si bere úvěr, a že jak slíkneme ten systém úplně do naha, je to velmi zjednodušující, tak když řekneme, zakládáme nový měnový systém, první americký dolar na světě vznikne tak, že centrální banka koupí za dolar dluhopis, na základě toho nákupu vytiskne z toho štěkového ústu první dolar, který ještě neexistoval, tak máme v ekonomice jeden dolar. Oproti tomu na rozvaze eviduje banka co? Závazek v podobě jednoho dolaru dluhopisů, který musí splatit. Je to tak? Problém je, že ten dluhopis nese úrok, takže když to velmi zjednoduším, tak ona řekne, za 5 let, za 10 let je ta splatnost toho dluhopisu, mám vrátit dolar jistinu a při splatnosti toho dluhopisu musím zaplatit i úrok. Tak to zjednoduším. Na světě existuje jeden dolar, ale účetně vznikl závazek zaplatit 2 dolary. Co s tím? Mám vrátit 2, existuje jeden. Jak to vyřeší centrální banka? Koupí dluhopisy za 4 dolary. 2 dolary použije na zaplacení jistiny a úroku a nafoukne mi o 100% měnovou zásobu v ekonomice. V ekonomice jsou 2 dolary oproti jednomu. Jejichuchu podnikáme, že jo, máme se dobře, roste nám iluzorní životní úroveň. Problém je, že banka má za nějaký čas vracet 8 dolarů, ale na světě existují 4. Co udělá? Koupí nový dluhopisy, 4 vrátí, dluží 16. Jo? Je to jako exponenciální systém a kdybychom všechny dluhy,
ty centrální banky všechny dluhy na své rozvaze splatily, všechny komerční banky by splatily na svých rozvahách své dluhy, tak máme problém ten, že neexistuje dostatek peněžních notek, které by stačily na pokrytí těch úroků. Máme novou vlastně zápornou měnovou zásobu. Takže ten systém je opravdu jako chybně nastavený, akorát jakoby než se to dostane do toho srabu takového, že si všichni uvědomí, že král je nahý, tak to trvá mnoho desetiletí. Jo? Čím je ten systém robustnější, čím je v něm víc zúčastněných stran, o to déle jsme ochotni poskytovat tu likviditu, protože se bojíme, že ten systém selže. Takže příklad toho, kdy to potom selže z historie, tak tady máme dva extrémy. 20 zlatých marek z roku 1913, ještě to není Výmarské Německo, to je Německo před první světovou válkou, takže Vilémovské Německo. A o 10 let později 10 miliard hyperinflačních marek. Takže v roce 1914 vypuká první světová válka, všechny vlády ustupují do komoditního standardu, Německo válčí, prohraje válku, ohromné válečné reparace, sankce a tak dále. Německo se nevrací ke komoditnímu standardu, začnou ty reparace, vládní výdaje, nezaměstnanost řešit tiskem peněz a za pouhých 10 let od toho, co ještě měli občané zlaté mince, nosí v peněžence tenhle ten papírek. To je do extrému samozřejmě dovedeno, jo? Ale stalo se to a nejenom samozřejmě v Výmarském Německu. To je názorný příklad, jako jak dobrý je komoditní standard a jak je špatné mít jenom ty papírové peníze. To je samozřejmě ta Výmarská centrální banka toho absolutně jako zneužila a dovedla to k té strašidelné hyperinflaci, z které potom schází v podstatě ta bída v Německu. Dostává se k moci potom později Adolf Hitler všeho to využil, aby jsme tady o dalších 20 let měli na zemi peklo. Kdyby ti Němci věděli to, co si tady povídáme, v čem byste uchovávali ty úspory přes tu první světovou válku? V papírkách anebo v těch zlatých mincích? Oni v roce 1913 mohli pouze schovat oběživo a měli by dokonale pojištěný prachy. Neudělali to, protože nerozuměli tomu měnovému systému. A když jsem na začátku říkal, věnujeme alespoň půl roku nebo rok k tomu, aby jsme tomu porozuměli, tak vidíte, jak je to důležité, aby jsme 30-40 let jako nedřeli jak volové. A pak nám někdo řekl, je, omlouváme se, my jsme zbankrotovali, jo, omlouváme se, my jsme to nezvládli, zatáčka se nevybrala úplně správně, jo, uděláme reformu a pak teda jako znova teda jako, už se poučíme, jo, tak možná vaše děti, jo, možná vaše vnoučata. Takže je to dobré jakoby si to uvědomit. Takhle to vypadá na grafu. Ještě v lednu 1918, teď to je jedna zlatá marka v úvozovkách, protože to jedna zlatá marka nebyla ze zlata, ale ten ekvivalent přepočtu z té 20 markovky vycházel na 0,35 gramů zlata a o pouhé 4 roky později, v listopadu 1923, jste potřebovali, to je hodně nul, milion, miliarda, jeden bilion výmarských marek, na tu jednu zlatou. Jednou jsme věřili té vládě a ten centrální bance, jednou jsme jí nevěřili. Diverzifikovali jsme nějakým způsobem. Takže historie má spoustu příkladů těch měnových systémů. Věci našli přes 600 fiat systémů, které byly v zásadě vždycky zničeny. Byly zničeny inflací a nebo měnovou reformou, protože byly prostě neudržitelné. Zatím nenašli věci ani jeden případ, že by fiat systém přečkal to nadužívání tou vládu. My vlastně už jakoby pár desetiletí od toho roku 1971 jsme ve vleku tohohle systému a také vidíme, jak jako zvládáme obtížně inflaci, jak zvládáme obtížně státní zadlužení. Komu není 85 let, tak se může reálně dožít toho, že nějaká změna nebo přeuspořádání prostě dojde. Takže doporučená literatura k této části, to je vlastně ten fundament, proč jako vzniká Bitcoin. Já si myslím, že to je velmi zásadní to pochopit, protože když vám tady budu říkat hash rate a mining a podobné věci, tak si z toho odnesete houby. Takže doporučená literatura ve zkratce jsou peníze v rukou státu od rakouského ekonoma, nebo ekonoma rakouské školy, Murray Rothbarda. Peníze v rukou státu je takové relativně tenké čtení, je to taková útlejší forma, zabývá se méně tím měnovým systémem, hodně tím, jak by ten měnový systém měl spíš fungovat, tak je k dispozici, buď to v Golden Gate, nebo k dostání, anebo na Fish and Rabbit, takže to je, kdo není velký čtenář, tak doporučuju, a kdo je větší čtenář, tak Julie Karpiš se psal k ním špatné peníze, je to podle mě světově nejobsáhlejší pojednání o tom, jak to funguje. I když to je trošičku těžší text, tak za mě to je velmi dobře čtivý, aspoň já jsem ji minimálně několikrát přečetl, poprvé slovenštině, a tam máte to rozkryto, rozpitváno úplně do detailů, včetně detektivky, jak se zachraňoval finanční systém v roce 2008-2009 ozdrojováno, takže je tady asi 12 kousků, takže si můžete vyzvednout.
nebo na Fish and Rabbit, prostě tu knížku najdete, nebo v jakýmkoliv knihkupectví a pořiďte si. Takže to jsou dvě knihy, které bych doporučoval. Kdo jste trošičku výčtenář, tohle je dokonalá záležitost. Tak, pojďme k tomu Bitcoinu. Takže Bitcoin vzniká už jako logicky, když jsme to jako pochopili, jak to funguje, tak vidíme, že to není úplně žádná hitparáda, co nám nutila ta vláda nebo ty centrální banky, tak Bitcoin vzniká jako nějaká rozumná, přirozená prostě alternativa k tomu špatnému a v zásadě vlastně nespravedlivě nastavenému systému. Jo? Vlastně v roce 2006, 7, 8 jsme si řítili prostě do průseru a chytrý lidi se řekli, hele, není dobrý, aby ta vláda měla 100% kontrolu nad penězma, nad jejími emisí, nad její hodnotou. Vytvořme něco, co je nehacknutelný, co nelze prostě ovládnout, co nelze prostě zakázat a vytvořme nějaký paralelní systém, který snad se jako v tom konkurenčním prostředí osvědčí jako to, jak část těch peněz držet mimo systém, jak to do toho diverzifikovat, investovat nebo něco podobného. V zásadě to nějaký nástroj, který vrací v digitální podobě, přes té fyzické podobě máme zlato, v té podobě těch skutečných peněz, to tedy bylo, je a bude. Loni koupili centrální banky nejvíc zlata za posledních 55 let, takže asi s ním počítaj. Není to asi blbě, takže to fyzicky máme, ale jsme v 21. století, takže je dobrý mít i ty digitální peníze. Jo? Protože se zlatem třeba se hůř bude utíkat do Austrálie, ten Bitcoin si můžete přenést v zásadě díky nějakému heslu doslova v hlavě. Že? Jo? Takže je to nějaká alternativa, jak se dostat k penězům, vrátit je do svobodných rukou. Nemůže to nikdo zakázat, pokusů bylo mnoho, ukážeme si to. Nemůže to někdo nějakým způsobem prostě nezřízeně influovat. Inflace na Bitcoinu naprogramovaná, nic s tím neuděláme. Prostě víme, kolik toho kdy bude. Spíš bude zanikat, protože někteří lidé ztratí hesla, kódy, zašantročí to, jo, přijdou o data. Takže víme, že Bitcoinu bude v zásadě reálně méně než těch 21 milionů mincí, které jednoho dne vzniknou. Takže kratonce k té historii vzniká v reakci na tu hypoteční krizi v roce 2007-2008. Není to první pokus o nějaké kryptopeníze, velmi úspěšný projekt byl třeba e-gold. Problém e-goldu byl ten, že to bylo vydáváno soukromou společností. Byla to kryptoměna, která byla 100% krytá zlatem a byla centralizovaná. Takže zatím stála jedna jasná společnost, zlato měla na jednom místě, servery, které ověřovaly transakce, měla na jednom místě a světe div se, vládě se to nelíbilo. Jo? A protože jakékoliv peníze státní i digitální jsou prostě použitelné k platbě nějakých teroristických věcí, k dětské pornografii, já nevím, prostě k teroristickým útokům, k praní špinavých peněz, prostě používá se k tomu cash, dolar, euro, samozřejmě umožňuje to jakékoliv peníze, včetně kryptoměn. Byť statisticky se využívá jako v posledních dvou letech víc cash na legální věci než Bitcoin, tak si našli záminku, že se tady obdělají nějaké špatné transakce, vtrhlo tam FBI, zabavilo servery, zabavilo zlato a tenhle ten projekt vlastně v roce 2008 okamžitě končí. Takže ty východiska pro vznik nového digitálního světa, nového kryptoměny, byl to Bitcoin, byla logická, nesmí se tím stát žádný stát, žádná firma, žádný jednotlivec, prostě aby to nebylo jako jasně definováno, koho zavřem, koho zničíme, že čím bychom ten systém zničili. Pak to nesmí být centralizovaný, takže nesmí to být na jednom serveru, nesmí to být na jednom místě, protože stačí ten jeden server zabavit, vtrhnul tam prostě za kuklenci, odnesou to, hotovo, systém jsme vypnuli, takže to bylo další předpoklad toho, aby to fungovalo dobře a mělo by to být bezpečný, aby to nebylo hacknutelné, aby někdo prostě to neovládl, nepřepsal ty kódy, nepřepsal historii transakcí. Takže to byly východiska pro vznik Bitcoinu, která byla velmi dobře naplněná. My nevíme, kdo to je Satoshi Nakamoto, to mi přijde jako dokonalý. Myslím si, že FBI a další bezpečnostní složky na tom intenzivně pátrají jako a dodnes nevíme, kdo to byl, jestli to byl muž, žena, dneska vlastně nevíme, jestli muž nebo žena, že? Máme asi 59 nebo kolik forem mužů a žen. No to taková doba tady je, jo? Prostě do toho jsme se ne narodili, takhle jsme si to jako vychovali. Jestli to byla skupina, jestli byli víc feministický, nebo to nevíme, že jo. Takže se jim to prostě podařilo všechno vyřešit a vznikl tady Bitcoin, který v historii těch alternativních digitálních peněz ušel nejdelší cestu, asi absolvoval nejvíc pokusů o zákaz, o zrušení, o ovládnutí, nepodařilo se mu to a uchovává si vlastně, byť máme zhruba 25 000 kryptoměn, spousta samozřejmě podvodných fejků a tak dále, tak se mu podařilo ovládnout ohromnou tržní kapitalizaci. Je to takovej zlatý standard v podobě ve světě těch kryptoměn. Proto taky přednáška není o kryptoměnách, i o Bitcoinu, protože říkám je Bitcoin a pak to ostatní. Jo. Takže máme tady prostě nějaký produkt, který vzniká.
Je to nejvíc nepochopené aktivum. Já jsem třeba o něm poprvé slyšel v roce 2013, podobně i Pavel Kupka, který stál asi $100 za minci virtuální. Představoval mi ho můj kamarád známý, který byl toho strašně blázen, takže mi to absolutně zhnusil. Že jo? Prostě jako, já jsem hrozně jako nešťastný, co se s tím aktivem dělá, protože v tom je strašně chamtivosti, strašně nadšení, strašně iracionality, takže jsem samozřejmě říkal, ten se zbláznil, že jo? Takže jsem to hodil přes palubu. Dlouho jsem ho ignoroval, protože vlastně první setkání s Bitcoinem bylo téma gor, že jo? Já nejsem ještě jako digitální člověk, takže mě musí ajťáci nastavit e-mail, když mě změní heslo nebo změní proxy server, nebo jak se to jmenuje, tak já jsem prostě offline. Že? A dokud se ke mně zdálenou plochou nepřipojí, což je divný, že jo? Já jsem v pokojičku, běhám už tady po monitoru, tak to se mi nelíbí, že jo? Tak jsem prostě offline. Jo? Takže pro mě samozřejmě ještě ten digitální svět je trošičku jiný, já jsem jako papír a tuška. Takže o to bylo pro mě těžší. A dnes je ta situace významně jiná. Já jsem pochopil, že nemusím chápat ten kód, že nemusím být ten ajťák, protože za mě lidi, že když Bůh chtít zaplatit, jak to funguje, což jsem si vyzkoušel, prostě to funguje. A byl prověřen Bitcoin za samozřejmě krátkou časovou jako osou, prostě nějakých těch 12-14 let, jako není úplně dlouhý běh z hlediska historie lidstva. A už dostatečně velkou, aby jako obstál, zaznamenal nějaké výkyvy nahoru i dolů, pokusili se ho minimálně 60x, 70x zakázat, na jednou se jim to nepovedlo, a když to nejde zakázat, tak to chtějí regulovat, aspoň, že? No, dát do toho nějaký pořádek. Takže je ta situace úplně jiná, než v roce 2012-13, kdy jsem se s tím poprvé setkával a prostě je fantastické, že to je vymyšleno tak, že to nelze. Tady máme příklad centralizované sítě, to je velmi důležité, kdybychom měli centralizovaný Bitcoin, tak ten jeden server prostě někdo zabaví, ovládne a máme po systému. Ta decentralizovaná síť je o tom, že jsou stovky počítačů po celém světě, které obří transakce těch bodů, kde se to prostě dělá a jsou na všech kontinentech, v ohromné množství států a když vám jeden jediný poběží, jeden jediný nevyčmuchaj, tak to pořád funguje, jo, což mě přijde jako fantastický. Takže decentralizace je velmi zásadní věc, to musíme pochopit. Spousta kryptoměn je centralizovaná. Protože to je kryptoměna, neznamená, že je decentralizovaná. Jo? Prostě je centralizovaná. Je to absolutně mimo vliv státu a bank, snaží se to vyšetřit, ovládnout, zakázat, cokoliv s tím udělat, maximálně můžou zdaňovat výnosy. Víc se jim zatím nepodařilo. Pokud máte Bitcoin u sebe, nebojte se, umíte s ním zacházet, nějaký kryptotrezor a tak dále, tak dokonce máte 100% kontrolu nad tím aktivem, to mi přijde důležité. Je globální, funguje vlastně všude. To je velká naděje pro třetí svět. Je spousta zemí, kde prostě nemají přístup k bankám. Vy dneska si můžete otevřít účet online. V řadě zemí prostě ty banky vůbec nefungují. Jo? Nebo pokud fungují, tak k ním mají přístup pouze jako významní podnikatele. Jo? Takže to je důležité. Můžete ho teoreticky vyvíjet, ten Bitcoin, kdybyste měli chuť. Je to velmi transparentní systém. V tom blockchainu jsou všechny transakce zaznamenány, proto taky teroristi už moc jako nepoužívají Bitcoin, protože prostě je to dosledovatelné. Jsou jiné alternativy v kryptosvětě, které jsou opravdu netransparentní. A já mám rád transparentnost a nepotřebuji jako nějakou piráčtinu. A je to nějaká alternativa, která velmi dobře funguje k tomu stávajícímu měnovému systému a je dobré asi ho do té své investiční strategie, diverzifikační strategie, prostě rozumně začlenit. Jo, je to pro mě prověřené. Už si myslím, že se pod to dokážu prostě podepsat. Má nějaký principy, oni jsou hodně idealizovány, ale alespoň nějaké se řekneme, takže je důležité, jak je zkonstruován, to, že je prostě decentralizovaný, neovládnutelný, neheknutelný, za mě je transparentní, to je pro mě důležité. Jeho omezené množství, víme přesně, kdy bude vytěžen poslední Bitcoin, víme, kolik jich na světě dnes, víme, jakou rychlostí bude přibývat, budeme se o tom ještě bavit, nelze to změnit a nikdy to nebude jinak, to je pro mě důležité, protože asi bych nechtěl koupit 1, 2, 5, 10 Bitcoinů a nevědět, jestli jich na konci bude 21 milionů nebo 200 milionů. To je dost zásadní změna do nabídky, která v budoucnosti bude, což by mi ovlivnilo cenu toho aktiva, jeho poptávka po něm, likvidita a tak dále, takže to je důležité. Tady vlastně vidíme měnovou bázi M2 amerického dolaru, jak to tady zejména v covidu nahonuje nahoru, jak to prostě sypou do těch trhů, jak se jim zlíbí. Bitcoinu víme, že bude na konci 21 milionů kusů. Na zemi je momentálně necelých 8 miliard lidí, takže vidíme, že jako malilinkatá část Bitcoinu 0,0026 je průměr na jednoho obyvatele, na obyvatele planety. Takže pokud se vám podaří třeba ovládnout půl Bitcoinu, Bitcoin 2, tak si myslím, že máme velké množství kupní síly z toho globálního pohledu.
Takže to je důležité si uvědomit. Takže jaké jsou ty principy, hodnoty? Zaprvé je toto omezené množství, to je prostě za mě zásadní. Kdyby mi řekli, no ono se to bude jako množit podle toho, jak jako uznáme za vhodný, tak uznáme za vhodný, mi říkají, takže inflace, takže to mi přijde zásadní. Velmi důležité je to, že ten systém je adoptován do toho stávajícího finančního systému, je adoptován do významných firm, do fondů už dneska. Prostě už se podaří, už se daří to, že je začíná prorůstat s tím systémem. Ta adopce je důležitá, protože pokud by tady byl nějaký idealistický projekt, víme, že bude 21 milionů mincí, ale vlastně nikdo ho nebude uznávat, nikdo mi nepřijme platbu, bankovní systém od něj dá prostě pryč, tak jako, tak ho nechci. K čemu mi byl? Pro dobrý pocit, že jsem utratil prachy, tak to asi ne. Takže ta adopce je velmi zásadní. Obecně se zvyšuje po něm poptávka, protože někteří si k němu cestu našli, ostatní si už nenajdou přes ten kód nebo přes to ajťácký myšlení, tak musí pochopit, že to prostě funguje a že je dobrý prostě věřit tomu, že to funguje dobře, protože pochopit to prostě je obtížné pro ty, kteří neprogramují. Takže dostává se k němu stále více lidí, takže obecně se zvyšuje poptávka. Snižuje se nabídka. Halving, to jste možná slyšeli. Těžaři ověřují ty transakce, každý 10 minut vytěžený blok, je tam nějaký počet bitcoinů a jednou za pravidelný časový interval se ta těžba sníží o 50%. Takže halving bude příští rok a důležité je, že s každou tím půlením té odměny těm těžařům se o 50% vlastně snižuje na ta produkce toho nového bitcoinu. Takže nabídka se omezuje a snižuje, dokonce víme přesně, kdy jaká bude. A obecně ta poptávka s tím, jak je ta společnost infiltrována, hledá si k tomu cestu, získává si důvěru, přichází adopce světovými společnostmi, bankovním systémem, tak podporuje poptávku po něm, takže asi dlouhodobě můžeme předpokládat nějaký růst té jeho adopce v tom systému a růst jeho ceny. Tak vidíme, že to je velmi volatilní aktivum. Předtím bych chtěl varovat, je to prostě horská dráha. Komu jako přijde zlato horská dráha, že udělá třeba 20% za rok, tak Bitcoin to umí za den. Jo, jsou lidi, kteří prostě by neměli kupovat Bitcoin ani zlato, že jo, protože jsou tak jako neodolní vůči ztrátě, nebo jak to říct. Takže že poklesne jen dluhopisy o 3%, už prostě píšou prezidentovi, zachraňte mě, že jo, okradli vstařenku. Jo, tak v ten moment prostě samozřejmě jako 20% za den, že jo, tak to prostě, to je opravdu jako divočina a to může být nahoru dolů. Takže jenom s tím počítejme a na to musíme vlastně připravit tu strategii, protože v momentě, kdy vás ovládne chamtivost, vezmete si úvěr a při cenovém maximu, protože kamarád vám říkal, že to bude stát 200 000 dolarů, no koupíte za všechny prachy Bitcoin a pak 3 roky krvácí a ze 70 000 dolarů, jako to bylo tady v listopadu 2021, to jde na 15 000 dolarů a vám běží úroky z toho úvěru, tak to není úplně komfortní situace. Jo? Takže prosím vás, takovýhle přístup mě jako úplně nedoporučuju. Mělo by to nějaká diverzifikace, asymetrické aktivum, to je důležité. Takže počítejme s tím, že ta volatilita může hrát v náš prospěch i neprospěch a přistupujeme k tomu s patřičnou pokorou. Jo? To je velmi důležité, co bych chtěl zdůraznit. Tady vidíte spoustu těch známých zákazů. Prostě zakazoval Thajsko, Bolívie, Čína, mnohokrát Čína. Jo? Rusové a tak dále zakazovali Bitcoin, maximálně způsobili to, že ty těžaře vypudili z té země a oni přesunuli prostě tu těžbu někam jinam, ale celou dobu vlastně, byť to bylo po celém světě, tak se nepodařilo ten Bitcoin zastavit. V USA je ta adopce velmi pokročila, odhaduje se, že zhruba 10% populace v USA už vlastní nějaký Bitcoin, to je docela velká část populace, tu už se jako voličskou základnu nechcete naštvat. A jsou to jako spíš jako chytřejší a bohatší lidé, takže to je taková ta základna, kterou jako opravdu jako politik nechcete ztratit. Takže to je velmi hezké. V Evropě je to číslo trošku nižší. Máme tady dva první státy, které uchopily Bitcoin jako státní měnu. Samozřejmě byly to ty nejnevhodnější státy pro to, aby se to povedlo. Středoafrická republika, to ani nevíte, kde na mapě. A nemá tam velká část lidí přístup k internetu a tak dále. A byl to Salvador, takže je dobře, že to probíhá, nachází se na to nějaké procesy, pomáhá to té adopci, ale je to velmi náročné pro ty subjekty a státy tam. Takže jenom jakoby ta implementace prostě probíhá. Takže ty rizika investování do Bitcoinu jsou v zásadě několikrát na nich úplně moc. Je to extrémně volatilní aktivum, takže to si prostě zvažte, abyste tam nedávali prostě nějaké vysoké procenta, protože by vás to mohlo prostě trápit. A ono prosím vás trápí i ten nárůst. Jo? Představte si, že máte prostě nějakou velkou částku v Bitcoinu. Teď to začne růst jako blázen.
A vy vlastně se přestanete úplně jako soustředit na to, co děláte v práci nebo co děláte ve vztahu, protože prostě hypnotizuje ten graf, že jo? No to je dost důležitý, prostě vás Bitcoin může rozvrátit rodiny, jo? Jak při poklesu, tak při růstu, že jo? Protože to pojme zcela vaši mysl, že jo? Protože nejednou pokud se vám vaše hodnota portfolia mění o stovky tisíce nebo o miliony korun, tak vám garantuju, že vám bude haprovat podnikání, bude vám prostě haprovat vaše práce a to se vám jako podělá manželství, jo? Protože jste mentálně u grafu, že jo? Jo, takže to je jako něco, s tím musíte jako počítat. To jsou reálná rizika, ty tady jako popisuju. A určitě počítejme s tím, že státu se to nelíbí. Jo, takže zákazy teoreticky jako ještě nějaké přijít můžou, ale oni jsou jako obtížně proveditelné. Spíš vidím to, že nás budou trestat nějakým extrémním zdaněním, budou vymýšlet nějakou nepříjemnou regulaci nebo něco podobného. Takže to jsou dvě rizika, které tam jsou. Takže tohle optikou tam určitě nám 100% majetku, ale nějaké jednotky procent majetku tam chci mít, protože ta vysoká volatilita i z 5% vám může udělat prostě velkou hitparádu v tom vašem celkovém portfoliu. A zároveň neváže vaši pozornost tak, abyste pohřbili pracovní vztahy, pracovní výkon, nebo rodinné vztahy, nebo prostě mentální zdraví. Že jo? Znám jednoho pána, který se dokonce léčí. Rozťavaním často je právě na prezentaci. Zapomněl heslo zhruba ke 100 bitcoinů. Jo? A nemůže si vzpomenout, jo? Chudák malý. Jo, není tam žádná zákaznická podpora, jo, prostě on mu na helpdesku nikdo neřekne, pane Rybo, tak si vygenerujte ten záchranný kód, my vám tady dáme jako druhou šanci. Prostě to neexistuje, takže zhruba 15% bitcoinu prostě navždy zaniklo a už se nikdy neobnoví. A proto s tím prostě počítejte. A v té investiční strategii počítejte s tím, že to je asymetrická investice, takže vlastně můžete velmi málo investovat. Jo, myslím si, že do těch 5% je prostě nějaká zdravá alokace, která vás prostě nezničí. A když se stane to, že to jednou bude desetinásobná cena, což je proveditelné, reálné, umím si to představit, tak to máte 50% prostě majetku, relativně vlastně jako bezpracně. Když se něco pokazí nebo prostě vás postihne nějaká nepříznivá životní událost, tak těch 5% není likvidačních. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že jako asymetrická investice to funguje asi v tomhle období. Čím větší promořenost bude v té populaci, čím víc lidí adoptuje Bitcoin, čím už ta cena bude v budoucnosti vyšší, tím se také sníží s velikostí toho trhu ta volatilita. Dneska velikost trhu, ještě tam v té prezentaci, bude Bitcoin je zhruba 20x menší než zlata. Takže abyste poslali zlato o 20% nahoru nebo dolů, tak musíte uvrhnout ve stejný okamžik 20x víc kapitálu do stranu kupujících nebo prodávajících. Jo. Takže až ten Bitcoin bude stát násobně víc, tak ta volatilita se bude časově snižovat a i ta asymetričnost té investice bude také méně progresivní. Tak uděláme si nějaký průzkum, jenom bychom si ještě nelhali do kapsy. Ruku nahoru, kdo už vlastníte Bitcoin. Nenahrává se to, takže nebojte se přihlásit. Ne? Relativně dost, super, paráda. Druhá otázka, kdo jste ho koupili, z vás to jste se hlásili přes Golden Gate? To je dobrý. Super parádní. A teďko, třetí otázka, kdo kupujete pravidelně, kdo kupujete dlouhodobě? Aspoň týdně. Asi díky Golden Gate, že? To jsou ty jduce. Jo. Tak, to je velmi důležité, protože efekt průměrování ceny si myslím, že ve volatilním aktivu je velmi zásadní věcí, protože takový ty samozvaní investoři do kryptoměn, já jich moc neznám, kteří by byli v zisku, protože oni většinou jsou ovládnuti nějakou pozitivní náladou, a tomu říkám chamtivostí. Když o tom všichni píšou, jak je to skvělý, zázračný a láme to ty historické rekordy, tak tam vykrvácej, protože tam pošlou všechny prachy v domnění, že teda překonáme all time high. Někdy jo, někdy ne, že jo. Nemají žádnou strategii, žádnou filozofii prostě a tak dále, pak je postihne prostě krize likvidity a v zásadě prostě statisticky nedochází úplně dobře. Takže čím volatilnější aktivum, tím je přijde jako rozumnější prostě průměrovat cenu na týdenní bázi, na denní bázi, úplně ideální značka, pak vám je úplně jedno, co se s tím děje, protože v dlouhodobé držbě si tu volatilitu snížíte, vyhladíte si tu křivku, je to méně náročné na psychiku a dlouhodobě to nese průzkum. Já se ještě tam na jednu věc. Vy, co jste se hlásili, že máte nějaký Bitcoin, kdo jste s ním v posledním měsíci zaplatili? Někde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tady pravá strana, 8, nebudu křivdit, jo? Takže hlásilo se vás tady takových 200 a jenom 8 ho použilo v posledním měsíci jako peníze. Takže ještě důležitá věc, a budeme se o tom bavit, nelžeme si do kapsy těma idejema o tom, jak je to svobodný finanční systém, protože pro nás to není svobodný finanční systém. Nám stávající měnový systém funguje dobře a dokud bude fungovat, tak Bitcoin budeme používat jako co? Investici. Jo? A to je důležité si pomenovat. A to není špatně nebo dobře,
Ale je potřeba si to pomenovat, protože jednou k tomu přistupuji jako k penězům, je to úplně jiná filozofie, když k tomu přistupuji jako k investování. A na investování musím mít strategii. Kdy nakupuju, kdy prodávám, jestli průměrou cenu, jsem dlouhodobý držitel, jsem spekulant, nejsem, jaká je moje mentalita. A musíte mít plán, protože pokud ho nemáte, tak vás to, ta volatilita prostě bude likvidovat. Jo? Kdybyste k tomu přistupili jako k penězům, tak to neřešte. Že jo? Jestli to si dolar nebo milion dolarů, prostě jedno, jdu a pípám. Že jo? Jo? Ale to udělalo, a podle mě, podle zkušebně, 8 z vás, že to neděláte každý den. No, paráda, dobrý. Tak, velká část investorů do kryptoměny ve ztrátě, a to proto, že nerozumí Bitcoinu, nerozumí altcoinům, když já vidím ty nabídky, co mi chodí do mailů a otrovou mě lidi na Facebooku a zázrační vankoiny, já nevím, co všechno. A vždycky je v tom jako zhruba 20% provize pro toho obchodníka, pak vám slíbí 400% výnos do 3 měsíců. Tak selský rozum říká, že kdyby to takhle fungovalo, tak tam má prachy Warren Buffett, že jo? A Warren Buffett nemá ani dolar, a já, protože jsem línej pracovat, tak si vezmu půjčku a chci bezpračně zbohatnout, jo? Takže to je jako velmi důležité si uvědomit, že takhle to úplně nefunguje. Další věc je, že nemají tu investiční strategii, protože oni jsou nalákáni na příběh o svobodných penězích, které nežijou. Přistoupí jako k tomu investičnímu aktivu, které je extrémně volatilní. Volatilita rovná se riziko, to si rovnou řekněme. Investičně ano, v té matematice. A jak nemají investiční strategii, nemají plán, nemají disciplínu, nemají nějaký targety, vystupuju, nevstupuju, držím, nedržím, no tak samozřejmě jsou ovládáni emocema, takže když to hodně padá, tak mají krize likvidity, nebo prodávají, nebo musí prodat, protože jim vzrostla hypotéka, protože prostě jim klesla reálný příjem, protože ten výnos jsem plánoval, že bude za 2 roky doma a on tam ještě není, že jo? Tak já už si to jako nemůžu stáhnout, jo, trošku mi klesly akcie, no tak mám, prodáme nějaký bitcoin, nedá se nic dělat. A nebo naopak je tam ta investiční strategie, teď je to na vrcholu a kamarád říkal, dokázal mi na grafu, že to bude stát 200 000 dolarů prostě za půl roku nebo za rok, tak mámo, pojď narveme tam jako všechno. Když se to stane, je to paráda, když se to nestane, je to velký problém. Takže to je druhý problém a samozřejmě to podlehání těm emocím je prostě strašidelné. Takže když vás obecně ovládá chamtivost, tak si jakoby začnete říkat, co to je za emoci, jestli to náhodou není poblíž historických maxim a tam bych byl zdrženlivější. A když se o tom píše, že je to bublina splaskla a že je to fuck up a že lidi přišli o peníze a že je to letadlo a že je to podvod a stojí to prostě o 80% méně, než to bylo na tom vrcholu, tak tehdy úplně ten investiční apetit není. Spíš nás ovládá ten strach, je to tak? A tam bych měl hodně jako přemýšlet, jestli tu pozici nějakým způsobem třeba neposílit a nejít trošičku proti tomu proudu. Jo, protože vy musíte jít ve volatelním aktivu trošku proti proudu. Takže my jsme vytvořili bitcoinový účet, což je nástroj, který může někdo využít a nemusí. V zásadě on řeší ty nemoci toho systému, hlavně v té volatilitě, tím, že je tam dlouhodobé průměrování ceny. Vy můžete si nastavit na denní bázi nákupování bitcoinu za 50 korun, za 100 korun, za 20 korun, za 1000 korun, jaká ta perioda vás zajímá, jaká ta částka tam je, bez nějakých dalších transakčních nákladů, takže to přijde mi velmi dobré. Máte tam v zásadě podporu v nějakém osobním poradci, informačním systému, přiluté investice a tak dále. Tady připomínám to, že 15% se navždy ztratilo. Už si řeknete, chcete to k sobě, nechcete to k sobě. A je tam podle mě úspora těch transakčních nákladů, protože pokud v malém konvertujete do euro nebo do dolaru, banka vás zkásne. Jo, když konvertujete zpátky, banka vás zkásne. A to vás neskásne o 0,5%. Jo, to jsou jako mnohem větší poplatky. Posílání zahraniční platby prostě jsou jako v malém velké náklady. Pokud posíláte milion dolarů, platíte zhruba stejnou částku, jako když posíláte 100 dolarů. Jenom vám to sežere hodně z těch 100 dolarů a z milionu vám to nesežere v podstatě statisticky nic. Jo, tak to jsou všechno věci, které je potřeba nějakým způsobem si uvědomit a do té celé své investiční strategie to nějakým způsobem promítnout a ten bitcoinový účet zase to spojuje, že to transakci dělá globálně za vás Golden Gate a získáváte investiční strategii, která, když tomu nerozumím, že jsem expert na trading, je prostě dlouhodobě držím a průměruju cenu. To je nejosvědčenější aktivum a strategie na nějaké volatilní aktivum v podobě například toho Bitcoinu. A postupně ho vyvíjíme, optimalizujeme a tak dále, takže kdybyste ho chtěli využít, ta možnost tady je. Tady vidíte do extrému dovedený příklad průměrování ceny a sednutí nelep v chamtivosti. V roce 2021 v listopadu bylo historické maximum na Bitcoinu. Já znám spoustu lidí ze svého okolí, které v tom období prostě teď to stojí 65 až 60 tisíc babek. V novinách psali, že to příští rok stojí 150. Znám dokonce jednu ekonomickou redakci, kde se dneska nesmí dávat žádné investiční doporučení na zlato ani na akcie, protože se tam celá ta redakce spálila v Bitcoinu, brali si otcové od rodin půjčky na Bitcoin. Ovládlo to tam jeden kryptofanatik, že jo? Jo,
kdy si tam všichni vylámali zuby, takže tam já v podstatě ani nelezu do toho média už, protože mě to nepozvou, že jo. Jo? Tak oni přesně tady nakupovali, tak si vemte, kdyby jsme si řekli, je to 540 dnů od toho cenového vrcholu, tak kdyby někdo říkal, průměruju stovku denně, tak tam dal 54 tisíc korun, tak to je prosím vás ten vývoj jeho investice. A kdyby někdo za 54 tisíc korun v tom listopadu 2021 koupil Bitcoin, tak se nachází tady. Je to samozřejmě do extrému vytržený graf, který bohužel odpovídá tomu, že většina lidí nakupovala poblíž toho vrcholu. Když to bylo dole, tak zaznamenali jste nějaké kryptopozitivní články podporující k nákupu v médiích? Nic, jo. Jo, to bylo všechno, jak je to strašidelný. Jo. Když to bylo na vrcholu, tak byl optimismus pomalu i ve vládě. Jo. Takže tím chci poukázat to, že průměrování ceny na denní bázi, zejména v korekční fázi, je prostě neskutečně důležité, neskutečně jako praktické. A vy jste v podstatě už dneska v plusu a ještě máte jako klidný spaní a víte, že máte jako velmi dobře zase to, protože máte o 60% Bitcoinu víc, než byste ho koupili jednorázově. Dává to logiku, dává to smysl? Jo, takže za mě prostě já třeba osobně si nemyslím, že jsem jako mistr na trading, protože to dneska dělají algoritmický systémy lépe než já. A prostě to průměrování ceny mi přijde jako důležitá strategie, nejenom v Bitcoinu, i ve zlatě to tak mám v dalších aktivech. Takže srovnáme si ty aktiva, za mě je úlet říkat, jestli je zlato lepší, nebo akcie lepší, nebo Bitcoin lepší, nebo dluhopisy lepší. To jsou to prostě jiné věci. Pokud se podíváme na zlato a na Bitcoin, tak mě ten tábor, zejména v tom vrchu, přišel takový jako nesourodej. Filozoficky Bitcoin a zlato je skoro to samý. Akorát jsou to úplně stejné důvody, proč to vlastníme, úplně stejný důvod, proč to máme v portfoliu, akorát je to jednou fyzicky s nějakýma výhodama i nevýhodama, jednou digitálně s nějakýma výhodama i rizikama. Jo? A nemá smysl to jako motat dohromady nebo mezi sebou soupeřit. Takže co je stejné u těch obou dvou aktiv, tak je to mimo bankovní systém, máte tam anonymitu, u zlata v podstatě absolutní, že to zlato můžete takhle někomu dát u vás v řadě tu unci zlata a už jako ztratila rodokmen, že už nemá, už je anonymní, což jako u toho Bitcoinu úplně nejde. Ten jako má nějakou jako historickou stopu těch transakcí převodů. A obou dvou velmi dobře funguje to, že je nelze množit. Zlato má nějakou přirozenou těžbu někde okolo 2% ročně. Bitcoin má taky nějakou definovanou inflaci. Takže oboje dvě vlastně velmi dobře odolává těm útokům na tu inflaci. Výhody zlata jsou ty, že zlato je součástí finančního systému, neohrožuje to ten státní monopol na peníze, protože centrální banky mají v rozvahách zlato. Jsou předpisy pro to, že komerční banky a fondy můžou kupovat zlato, jak ho mají ocenit, jak ho mají začlenit do rozvahy, že není kráceno a tak dále. Takže to je ohromná výhoda zlata, že je vlastně legální, že je vlastně přijato tím finančním systémem. V zásadě dřív bylo zlato v tom finančním systému, než vznikl ten fiat systém. Takže nejste perzekováni za držbu zlata, nedaní se tam pro fyzické osoby výnos a tak dále. Je to prostě velmi přívětivé. Nakupují ty centrální banky, to jsem zmiňoval. A velmi fajn je ta fyzická podoba. Prostě mít něco fyzicky je prostě lepší, než mít všechno jenom virtuálně. Tím neříkám, že nemám mít virtuálně, ale jako to fyzično je prostě velkou výhodou. A zlato máme jistotu, že bude fungovat v jakémkoliv scénáři, protože za těch 6 000 let lidské historie ani jednu neselhalo. U toho Bitcoinu to vlastně nemůžeme říct. Že? Jo, když se geolog směje, že pracuje s tisíciletým jako historií, ten pracuje s miliony let, že? Tou časovou řadou. Ale vemte si, že ten, kdo je v Bitcoinu, pracuje s 12, 14 letou řadou. Jo? Takže jenom jako tím chci říct, že u toho Bitcoinu nevíme, jak to bude za 100 let, u toho zlata víme, jak to bude za 100 let. Tím neříkám, že Bitcoin je špatně, jenom je potřeba si to uvědomit. U toho Bitcoinu to má zase nesporné výhody oproti tomu zlatu, že je to vlastně jako digitální decentralizovaná forma peněz, kterou nemůže stát ovládnout. Zlatem se hůř platí, Bitcoinem opravdu jednoduše, prostě pípnete a je to. A už se to na pozadí někdy vypořádá. A je to fantastická možnost, jak vlastnit svobodně, neovládnutelně ty digitální peníze prostě v nějaký té podobě, která je snadno převoditelná. Což u toho zlata prostě nemáte. Jo, vyzkoušejte si to v Golden Gate, nákup zlata za Bitcoiny, nebo můžete si zkoušet prostě v Alze u dalších obchodníků. Takže prostě funguje to velmi intuitivně, prostě v zásadě to je velmi rychlá záležitost. A jinak ten Bitcoin se vyvíjí, jo, třeba se urychlili transakce před nějakou krátkou dobou, zhruba 2 roky nazpátek, nějaký ten network, aby se ty menší transakce pořádaly v okamžitém čase, nečekalo se na ten 10-minutový zápis do toho bloku a tak dále. Takže to mi přijde prostě, že se dá stále posouvá, vyvíjí a není to prostě stagnující věc. Takže dva typy k tomu přístupu k Bitcoinu jsme si řekli. První je, že to vnímáme jako investici a to je podle mě
95% motiv bohaté společnosti, Amerika, Evropa, část Asie prostě nepotřebuje vlastně svobodné peníze, protože jim velmi dobře funguje euro, velmi dobře jim funguje americký dolar a ti lidé k tomu přistupují jako k investici, k nějaké investiční příležitosti, k diverzifikaci rizik a výnosů v nějakém širokém investičním portfoliu zlata, akcí, dluhopisů, nemovitostí, stříbra a dalších věcí. A pak jsou tam lidé, kteří Bitcoin potřebují jako naději, protože jim nefunguje jejich bankovní systém, nefunguje jim jejich vládní systém, nefunguje jim svoboda v té společnosti. Když byste byli obyvateli ve Venezuele nebo v nějakých afrických zemích, tak vy Bitcoin vlastně potřebujete mnohem víc než my tady v Evropě, protože pro vás to třeba znamená poprvé možnost platit na dálku. V řadě afrických zemí nadpoloviční část populace nikdy nevlastnila účet do banky a v bance mít ani nebude. Jim to neotevřou, ten bankovní systém tam prostě není vybudovaný. Takže to mi přijde jako důležité si uvědomit, že my na to koukáme úplně jinak než ti lidé v tom třetím světě. Zhruba 13% lidí na světě se pouze narodilo do zemích se stabilními měnami. 13% populace má euro, dolar nebo japonský jen, švýcarský frank nebo něco podobného. To je velmi malá část světové populace. Skoro 90% populace žije v ekonomicky a politicky nestabilním světě. Jo, a teď není to jako hot a čehý, černo a bílej, můžete si kombinovat ty přístupy. Že jo? Tak jako já bych asi neinvestoval do Bitcoinu, kdybych nevěřil jeho peněžní funkci a v adopci, to bych prostě neudělal, protože to by byl nějaký jako hráč v kasínu. Takže já potřebuju to, že to jsou reální peníze, které se průběžně adoptují do systému a nelze je z toho systému už vyrvat a ten systém je musí přijmout a obecně ta adopce se bude asi spíš dařit, než nedařit, čímž bude růst poptávka po Bitcoinu a bude to pro mě stabilnější a ekonomicky zajímavější, ale zároveň jako mě zajímá ta investiční záležitost, protože rád bych prostě koupil za 100 a prodal za 200. Jo? To mi přijde prostě správně, nebo mít možnost prodat za 200. To, že ty centrální banky s penězi dělají cokoliv, tak tady vidíme vývoj rozvahy Fedu. Americké centrální banky v reakci na krachy bank v březnu 2023 krachovaly ty Silicon Valley Bank a další. A tady vidíte, že sice kvantitativní uvolňování teda neprobíhá, že snižovali jsme tu rozvahu Fedu, stahovali jsme peníze z oběhu. Teď nám tady zakrachovaly banky, tak tohle to je realita. Takhle okamžitě dokážou vytvořit zhruba 400 miliard dolarů za týden. Jo? No to je ten účetní zápis. Že? Jo? Takže vám bude ten politik říkat, bojujeme proti inflaci, stahujeme peníze z oběhu, aby zachraňoval banky, že ty peníze jako sype, jo? Tak tohle to jim ten systém dovoluje. Tohle na Bitcoinu neuděláte. Není z desetinásobená těžba, odměna těžařům, protože zrovna jako je špatná nálada na Bitcoinu, jo? Tak tohle to vám nikdo neudělá. Na zlatě taky těžař řekne, je, my jsme tady našli zlatou horu, tak tady dodáme o 2000 tun zlata víc tento týden, jo? To prostě nelze provést, jo? Tady máme ty zmíněné banky, které už zkrachovaly nebo byly zachráněny, tak teď vidíte, jak se ty akcie propadly a Bitcoin velmi zajímavě, velmi pěkně zafungoval, takže ta poptávka po něm rostla. Utíkali lidé ke zlatu, to vyrostlo asi o 200 dolarů během toho týdne nebo 10 dnů. Podobně se tlačil nahoru i Bitcoin, takže si myslím, že zafungoval velmi pěkně jako ta alternativa k těm potížím v tom bankovním systému. Takže pojďme lehonce k té globální adopci, o tom jsou články, to si vygooglujete, najdete. Důležitý je, že velké banky ho začínají přijímat nebo ho začínají zprostředkovat klientům. JP Morgan nabízí možnost nákupu skrze fondy. Mastercard, Visa, ty platební karty soutěží, kdo se tam nějakým způsobem adoptuje. Prostě myslím si, že přijde doba relativně brzo, kdy to bude aplikováno i do nějakého našeho bankovnictví, třeba v jednotkách let, nebo do platební karty, že si můžete vybrat, jestli platíte korunama, eurem, dolarem, nebo spotřebováte na nějakém účtu Bitcoin. Velká část institucionálních investorů začíná investovat do Bitcoinu, to jsou velké transakce, které se tam odehrávají. V USA je zhruba 10% populace promořeno Bitcoinem, v Evropské unii jsme trošičku pozadu zhruba 3%, takže jsme na začátku, kdo z vás jako truchlí, že v roce 2013 mohl koupit za 100 dolarů a jako za 30 tisíc, že už jako pozdě, tak prostě pozdě není. V rozvojovém světě je to kolikrát ještě méně, tam ani nemají za co kupovat, takže si myslím, že jsme pořád na počátku. Tady máte BlackRock, to je pro mě velká, jakoby, velká jako naděje, protože BlackRock vlastně spravuje zhruba 10 bilionů dolarů, ne miliard, bilionů dolarů, je to jeden z největších investičních skupin na světě a začal nabízet investice do Bitcoinu a tak dále. Mohli bychom si to tady prostě jako vypořádat, penzijní fondy začínají a tak dále a tak dále. Asi nemá smysl o tom nějakým způsobem dlouze mluvit, prostě průběžně dochází k tomu, že začíná Bitcoin být přijímán.
Možná tohle je velmi zajímavé, ta centrální banka centrálních bank stanovila 2% limit pro rezervy centrálních komerčních bank, že můžou držet v bitcoinu. Vlastně to, co povolilo ve zlatě, začíná povolovat i v bitcoinu. Jo? Takže až to začne být aplikováno v nějakém jasném regulatorním prostředí, tak si vezměte, pokud vám to, co nelze vytvářet uměle, začnou nakupovat centrální banky, to bude neuvěřitelné. Je to 20x menší trh než na zlatě. Jo? V aktuálním ocenění. Takže to mi přijde fantastický. Zmínil jsem ten Salvador, Středoafrickou republiku, takže tam zachází dokonce k tomu, že se Bitcoin stává státními penězi s ohromnými problémy, ale v zásadě je vidět, že to prostě lze. Švýcarské Lugano začíná podporovat vůbec investice do Bitcoinu, přijímají tam platby za daně, hodně vzdělávají na vysokých školách o Bitcoinu, edukují, protože prostě Švýcaři jsou bankou světa, a víš, že to je příležitost, tak si tu příležitost nechtějí nechat utíct. A Brazílie, Panama a tak dále, Texas připravují legislativu na to, aby tam byl Bitcoin postaven na stejnou úroveň jako například americký dolar nebo další světové měny. Takže to si myslím, že je i na té globální světě hezké. K tomu množství víme, že ho bude pouze 21 milionů mincí, víc nikdy. A vlastně Bitcoin mě jako jediný zajímá, protože jako jediný prošel tu adopcí. Ostatní kryptoměny buď to nemají peněžní funkci, nebo spíš jsou to platformy třeba na vytváření jiných tokenů, jiných kryptoměn, ale Bitcoin jako jediný byl adoptován do toho systému jako platební systém. Asi neplatíte Ethereum v obchodě, jo? Nemůžete si to podle mě nikdy dát jako kafe, nebo ještě jsem viděl Litecoin, ale taky už je to jako trošičku historie. Takže to mi přijde velmi důležité. Nezapomeňte tu asymetričnost té investice, takže stačí málo, může to udělat hodně. Bitcoin je mimo systém, to je důležité a je pro nás tou svobodnou alternativou. Jo, všichni máme nějakým způsobem k němu podobný přístup a nemůžeme ho vlastně ovládnout. Tady máme příklad nějakých adopčních křivek. Na začátku, jak elektřina, telefon, mikrovlnka, auto, internet dokázali penetrovat ten svět, tak adopce v USA a v Evropské unii na této úrovni. Takže pak, když Bitcoin obstojí v té soutěži svobodných peněz, což zatím se vede poměrně zdárně, tak si myslím, že za nějakých třeba 10-20 let můžeme prostě se nacházet klidně, že 60-70% populace bude mít nějakou část svého majetku v Bitcoinu. A ta větší adopce způsobí to, že cena bude velmi pravděpodobně výš a volatilita se bude snižovat. S velikostí trhu prostě přímo uměrně roste ta rozkolísenost toho trhu. Jinak ta rozkolísenost je prostě pořád jakoby normální, tady vidíte všechny ty nárůsty, poklesy, to jsou v zásadě několika set procentní nárůsty a 80-90% poklesy, takže už Bitcoin nestojí 15 000 dolarů jako v prosinci, už je někde okolo 27-28 000 dolarů, myslím si, že už to období toho, kdy se dotkl té modré části té, dejme tomu, Fibonacciho retracementu, asi ho máme za sebou, takže si myslím, že vstupuje do zajímavé růstové fáze a o to zajímavější je se o něm nějakým způsobem bavit. Ta doporučená literatura, abyste ten Bitcoin pochopili lidsky a nebavili jste se o těch výkonových věcech, je nová kniha, kterou jsme tady s Rostou napsali. Je to rozhovor knižní, takže věřím, že je i pro nečtenáře. Je tam velmi málo o technických věcech, byť tam asi 20-30 stran o technických věcech je, aby jsme trošičku tomu věděli, to byla hodně Rostová práce. Tak je to něco, co ten Bitcoin prostě zprostředkovává lidem, kteří si k němu ještě nenašli cestu. Protože kdo si k němu cestu našel, tak už to je namočený a nějak v tom jako žije. Ohromná část populace vlastně neví, jak se k Bitcoinu postavit, protože je to divný, digitální, nerozumím tomu, je to bublina, není to bublina, nelze si to změřit, nelze si to zvážit, prostě nešáhnu se na to. Takže myslím si, že ty ročníky prostě 60-70 letý prostě oni by asi chtěli do toho jako nakouknout, ale jako moc to nejde a pak naletí nějakému prostě chytrákovi, který je zblbne na 40% víno za 2 měsíce a koupí nějaký shitcoin. Jo? Takže prostě bylo by dobré jako vzdělávat ty lidi, kteří prostě vlastně jsou konzervativní, kteří vlastně by měli mít přístup k těm svobodným penězům, ale musí se k ním jako přistoupit jinak než přes vysvětlování kódu. Jo? Takže ta knížka je nazvána schválně, proč Bitcoin nefunguje jako peníze a proč je tolik potřebujeme. Protože v Evropě, v USA nefunguje jako peníze. Technicky ano, prakticky ne. A je nesmysl těm lidem říkat, že to bude náhrada za dolar nebo náhrada za euro. Prostě nebude. Dokud nezanikne euro a nezanikne dolar a to ještě dlouho nezanikne, tak prostě nebude. Ale to, že to má tu funkci peníze, je velmi důležité, proto to ne je v závorce.
A vlastně ta kniha vysvětluje, proč ten Bitcoin je ale tolik potřeba, aby v tom portfoliu byl, aby v tom měnovém systému byl. Takže je to velmi, velmi jako podle mě jinak postavený rozhovor nebo kniha o Bitcoinu, než vůbec, který kdykoliv v České republice vzniklo. Kicom z Bitcoinového kanálu vlastně sám k knize psal nějakou tu zadní stránku a vlastně ho nadchlo, že to je úplně jiná kniha o tom aktivu, které má tak rád a které tak propaguje. Takže k dispozici tady zhruba 100 knih je, takže si můžete pořídit, kdybyste chtěli podpis tady od Rosti, tak vám ho rád dá, já taky se pokusím. A zase Golden Gate zde na přednášce nebo na Fish and Rabbit, to je to nakladatelství, který to vydalo, takže k dispozici to prostě můžete sehnat. Tak. Jak na Bitcoin, takže určitě nebejte jako chamtivý, protože ta volatilita vás může zradit. Pokud mám diverzifikovaný portfolio, aby tam byly akcie, aby tam byly dluhopisy, aby tam byly nemovitosti, aby tam bylo zlato, aby tam bylo stříbro, aby tam byla hotovost, tak tam má být i Bitcoin. Logicky, pokud jsem všechny tyhle ty věci vyjmenoval, které by v diverzifikovaném portfoliu měly být, tak nemůžu dát Bitcoinu 50%. A jak má Bitcoin ohromnou volatilitu, taky 5% může způsobit ohromný výnos, který v tom portfoliu může způsobit. A zároveň jako není to nějaká devastující ztráta, kdyby se ten trh vydal špatně, anebo kdyby, nedej bože, Bitcoin se lhal. To se teoreticky stát může. Byť si to jako moc představit neumím, tak je to prostě velmi rakouský konzervativní přístup, který si myslím, že může přinést zajímavou investiční strategii. Určitě dlouhodobě průměrujte cenu. Najděte si proto nástroj, který vám vyhovuje, možná někomu poslouží ten bitcoinový účet, možná někomu něco jiného. Já si myslím, že ten nástroj prostě může ty nemoci vyřešit. Berte určitě ohled na delší časový horizont. Čím je něco volatilnějšího, tím je lepší protáhnout prostě to držení, přikupování, průměrování ceny do delší časové řady. A my máme výhodu, že my ten bitcoin nemusíme spotřebovat, že pro nás to nejsou peníze, za které musíme platit složenky, nájem, elektriku, za zboží na trhu. My ho opravdu můžeme uchopit investičně, to znamená, pokud do ní nedáváme nesmyslné částky, tak se pravděpodobně nikdo nás nedostane do situace, že to musí odprodat. A pokud ta adopce úspěšně proběhne, tak během 10-20 let se může stát to, že na těch 5% toho portfolia se můžete například 100% spolehnout penzijně. To se klidně stát může. Ale zároveň nejste jako paralyzováni tím, že něco strašně vyroste nebo strašně klesne, protože to vás jako psychicky začne depetat a ničit. Hlídejte si strach a chamtivost, když se bojíte, tak kupujte. A když jste chamtiví a chtěli byste nakupovat, tak zvažte, jestli nějakým způsobem nezamknout část zisků, nebýt konzervativní, protože když vidím to chování těch investorů v těch fázích panodepresivních, tak bohužel je to přesně naopak. To je příčina jednak té volatility a je to příčina těch ztrát, které dlouhodobě zamykáme v jakémkoliv aktivu, nejenom v Bitcoinu. A to průměrování ceny jsem zmínil. Tak, víc mě k tomu asi nenapadá. Tak Rosťo, pojď sem. Takže věřím, že to bylo postaveno na nějakém dlouhém fundamentu a my vám teďkom budeme rádi odpovídat na cokoliv se zeptáte. Bude nám tady Pavlínka zprostředkovávat ty dotazy. A nebojte se ptát na cokoliv, někdy odpovím já, někdy Rosťa. A věřím tomu, že těch 10-20 minut možná 25 prostě můžeme věnovat vašim dotazům. Super. No. Musíte to odmutovat. Tak, kdo se chce na to tady? Super, perfektní. Ahoj, zdravím všechny. Super, spojení perfektní. Já jsem se chtěl zeptat, v té prezentaci vlastně bylo hezky napsáno, že ta adopce, jo, bylo popisována jako poměrně velká výhoda toho Bitcoinu, vůbec toho, no, zejména Bitcoinu. A zároveň vlastně i banka pro mezinárodní platby, si to už pamatují, to vlastně už jo, nějakým způsobem jako dává možnost tím komerčním bankám, centrálním bankám s tím nějak pracovat. Já tam teda osobně vnímám, zajímalo by mě váš názor jako poměrně riziko, že vlastně oni s tím chtěli nějakou dlouhou dobu bojovat, zjistili, že prostě fakt nemají šanci přes mnoha pokusů zákazu, tím, že to adoptují, tak vlastně určitým způsobem vlastně pak můžou vidět u všech těch transakcí a jestli to nejsou schopni zakázat, tak můžou to hodně zdaňovat nebo jakýmkoliv jiným způsobem proti tomu hodně bojovat. Tak ale na to. Myslím si, že, jo, děkuji za to. Myslím, že to jsou dvě odlišné věci, protože adopce neznamená regulace. To jsou jako dvě úplně odlišné věci a myslím, že adopce bude probíhat nějak a regulace nějak. Všechny transakce jsou dohledatelné, takže když si jako přečtete ten blockchain, ten zápis těch transakcí, tak jakoukoliv transakci na světě provinu Bitcoinem tam už dneska máte. Takže oni jako nezjistí víc. Oni to mají zdokonale zdokumentováno, proto ty teroristi to přestali používat, že? Protože bys byli odhaleni. Jo? Takže tohohle se nebojím. Adopce je, že to ten systém přijímám a zvyšuje vám to pravděpodobnost toho, že to bude aplikováno jako peníze ve vašem civilním životě. Tím se to dostane do širšího povědomí, k větší množství držitelů.
střadatelů, spořitelů, uživatelů, prostě, takže celkově tržní kapitalizace vzroste, protože tam bude víc peněz. A jinak regulovat rozhodně budou, zdaňovat rozhodně budou, to vidíme na dnešním úsporném valíčku, který je pouze z části úsporný, z velké části zdaňovací. Moc nešetřej, spíš jako získat. Takže to je prostě nedílná součást té implementace. Byť jako některé státy na světě, o tom prostě určitě bude schopen mluvit, už jako přijali Bitcoin tak, že není zdaňován. Jo? Takže já si myslím, že k finální fáze může být dokonce taková, že pak ty systémy budou jako paralelně existovat. Jako třeba zlato bylo ve 30. letech vyvlastňováno. A dneska nejenom, že není vyvlastňováno, ale je dokonce nezatěžováno daní jak DPHčkem, tak daní příjmu fyzických osob. Jo? Takže já si myslím, že celkově ta implementace do toho systému to v zásadě legalizuje, protože teď je to takový jako na hraně, že jo, prostě oni tomu proti tomu bojovali, nešlo jim to a je to příležitost. Ale ty rizika tam jsou, jednoznačně je popisujete dobře, proto tam asi nedám 100% majetku. Ale jestli adopce proběhne úspěšně, tak 5% majetku ze mě udělá jako poměrně jako dobře saturovanýho člověka. Chceš tomu roztoč něco říct? Já bych možná jenom doplnil, jinak všechny vás vítám. Děkuji za krásnou přednášku, doufám, že dneska vám je ten Bitcoin trošku jasnější. A k tomu Bitcoinu já bych chtěl zdůraznit, že jsem trošku cítil z toho dotazu, vlastně, když by banky náhodou ovládaly velké množství Bitcoinu, dejme tomu, tak to neznamená, že ovládají celý Bitcoin, protože v tom Bitcoinu fungují právě tady ty decentralizované počítače, zjednodušeně řečeno, a díky tomu ten Bitcoin nemusí být tak snadno ovládaný skrze nic jiného. Takže to, že vlastně velký množství Bitcoinu, neznamená, že ovládám rozhodovací mechanismus toho Bitcoinu. A co se týče vlastně implementace do systému, tak ta samozřejmě hodně záleží na tom, do jakého, že jo? Protože my jsme tady v Evropě v takové krásné bublině. Všechno tady, ano, tak nemusí se nám zdát, že to úplně funguje z našeho pohledu, ale ono stačí vycestovat trošku do světa a zjistíte, jak se vždycky krásně vrátíte a všechno tady hezky funguje. Jsme byli v Argentině třeba a tam je dneska 100% inflace a ty lidi zkrátka alternativy hledají a Bitcoin alternativou je. A je hrozně důležitou. Jo? Neříkám, že všichni v Argentině hnedka se hrnuli do Bitcoinu, ale byly tam bitcoinové směnárny. Byli tam mladí lidi, se kterými jsme se potkali, kteří ten Bitcoin přijímali a byl pro ně takzvaným vysvobozením, protože ten, jim to pomáhalo. Máme samozřejmě další státy, které k tomu přistupují trošku jinak. Dneska nedávno jsme viděli Lichtensteinsko třeba, že říkali, že chtějí začít s Bitcoin přijímat pro přijímání daní právě, pro placení daní. Ale to všechno jako přichází a díky tomu, díky bohu, že máme právě víc států, víc systémů, protože mezi sebou můžou konkurovat a to vytváří příležitosti pro spoustu z nás. Znáte někdo v Praze nějaký slam nebo nějakou čtvrť, kde by vás jako v noci zabili, okradli, znásilnili pravidelně? Znáte to v Praze, takhle čtvrť nějakou? myslím si, že ji nemáme. Jo. Ve velkých městech v Evropě je to naprosto normální věc. Jo. Paříž nám hoří jako na předměstích. Jo? Takže jenom si jako opravdu važme si toho, kde žijeme, jak se máme. Tady máte mikrofon v bitcoinové mikině. Dobrý večer, děkuji za slovo. Já se chci zeptat trošku techničtěji. Zajímalo by mě ti, co nakupují, tak odkud pochází ty bitcoiny nebo ty části, které si postupně nakupují, průměrují, tak jestli jsou z nějaké burzy, případně přímo od těžaře. Otázka směrem k anonymitě. Díky. Tak pokud hledáte anonymitu, tak nekupujte Bitcoin, jo. A nebo ho nekupujte u Golden Gate. Vlastně my děláme transakce velmi jako transparentní a rozčel odpoví technicky, protože nad tím nějakým způsobem bdí, jo. Zase jo, tady prostě ten systém je takovej, že nás nutí tu regulaci zkrátka takhle implementovat. Musíme ty lidi identifikovat a nejsme to jenom my, jsou to prostě směnárny, jsou to burzy. Jsou to zkrátka všechny firmy, právnické osoby, které nějakým způsobem chtějí v tom odvětví investic, nejenom jako Bitcoinu fungovat. A bankovnictví a zkrátka, je to takhle nastavený. Naštěstí máme prostě pořád možnost nakoupit ten Bitcoin i jinak, že jo, můžeme se teďka spolu domluvit a já ti za 10 000 nějaký Bitcoin klidně rád dám. Ale to vexlování samozřejmě tady v Česku, v Evropě, ve vyspělých státech ztratilo svůj půvab díky tomu, že už prostě jsme ve rádoby svobodné zemi. Ale třeba na Kubě slyšeli jsme spoustu příběhů, kde zkrátka na tou zemi je uvolený velký embargo a ty lidi vexlují pořád. A mladí lidi vexlují Bitcoin a pomáhá jim to získat ten Bitcoin anonymně. Ale vždycky je to o tom, co ten člověk chce podstoupit, jak moc se s tím chce naučit, protože samozřejmě používání Bitcoinu sebou nese nějakou učící křivku.
A není to zase tak složitý, ale musím prostě chtít, abych to podstoupil. Kupujeme na evropských burzách, jo? Transparentně. Dobrý večer, já teda budu mít taky zdovolením dotaz. Já patřím těm, kteří prošvihli ten cenu, tu stovku, a teď už se mi do toho nechce moc chodit za těch $18,000. A mimo jiné teda díky následující úvazbě, já nevím, jestli ten algoritmus, vlastně výpočtový, který tam tvoří ten blockchain, jestli je veřejný. Jestliže veřejný je, tak se potom ptám jako, dobře, tak hypoteticky, kdyby si zítra celá země pole řekla, budeme prostě používat Bitcoin, jo? Tak zaprvé, jestli vůbec, jako aby to obsloužilo ty transakce všechny, jestli toho je vůbec jako dostatek, teď jako fakticky, jo? Bez ohledu na jakoukoliv filozofii, abych tak řekl. A druhá věc, jestliže ten algoritmus veřejný je, tak proč by to mělo jako vypustit to, že se vlastně teda všichni začneme jako rvat po jednu emisi? No tak si prostě rozjedně, já nevím, Bitcoin 2, Bitcoin 3, Bitcoin 4, jestli nějakým způsobem teda, řekněme, vyrovná poptávka s nabídkou, a podle mě není jako nutné, pokud ten algoritmus je veřejný. Jako všichni se prostě porvat o jednu emisi, jestli mě rozumíte. Já rozumím. Ten dotaz je hodně teoretický. Jako nikdy se nestalo na světě, že by všichni se shodli jednohlasně na ve stejný okamžik na používání něčeho jako jednotného, to se nikdy nestalo. A nestane se to v ničem, prostě ani v Bitcoinu, takže je hodně teoretický ten dotaz, ale je to logická úvaha, takže je dobře, abychom se k ní vyjádřili. Prostě máš prostor. Jo, musíte být dobrý, musíte delegovat. Musím zajít na pivko, já nevím, my rádi spolu filozofujeme, ale já si myslím, hele, možná k tomu druhému dotazu rovnou, když to mám na mysli, tak proč se nevytvoří jiný Bitcoin? Proč se nevytvoří druhý Bitcoin, třetí Bitcoin? Pavel tady zmiňoval Litecoin, byl tady Bitcoin Cash, máme tady až jako 10 000 kryptoměn. Ten kód, takhle, Bitcoin je počítačový program, který lze, každý z vás na něj se může podívat. A je věc druhá, jestli mu budete rozumět, protože je to kód a musíte se naučit programovat. A každý z vás, kdo chce, tak si může vytvořit svůj vlastní Bitcoin. Může si vytvořit Rostia Coin, Pavel Coin, může si vytvořit jakýkoliv jiný. Čím se to liší, je nějaký mezinárodní nebo prostě světový přijetí. Jo? Zkrátka ten síťový efekt toho Bitcoinu je, nebo Bitcoin je cenej díky tomu, že zkrátka hodně lidí o něm ví, hodně lidí ho zná, hodně lidí ho třeba i vlastní, třeba v té Americe, a zkrátka hodně lidí v něm vidí hodnotu. A ono obecně, dá se říct jako ovšem, když jsme v tom filozofování, tak co tvoří jako hodnotu, že jo? Hodnotu úplně v tom základu, podle mě, tvoří jako lidi, jo? Kdybychom všichni prostě seděli imrvére jako na zemi, tak měla by hodnotu jako židle? No asi bychom si ji nikdo jako nekoupil, protože bychom všichni rádi seděli jako na zemi, že jo? Tu hodnotu tvoříme my lidi, že jsme ochotní za to zaplatit, a ten Bitcoin zkrátka je součástí, už je jako adoptovaný, už je globální, stovky milionů lidí ho vlastní a nakupujou, a toho tvoří tu hodnotu, proto je právě jedinečný. No ale ten první dotaz jsem zapomněl, co byl. Jestli by ho měli vlastně všichni. Jo, a právě proto, že, díky. Právě proto, že Bitcoin je počítačový program a tak lze vylepšovat. Jo? A teďka nedávno se ukázalo zcela otevřeně, když na Bitcoinu, na té základní vrstvě, bylo hodně transakcí, tak ten Bitcoin byl trošku jako zahlcený a poplatky v té Bitcoinové síti vzrostly. Ale díky tomu, že právě Bitcoin je počítačový program, tak vznikají další řešení, které tohle adresují a řeší. Jako třeba Pavel zmiňoval tu Lightning Network, což je trošku technická věc, ale představte si to jako jednoduchou peněženku a peněženky, které můžete používat, a ty mají teoretickou kapacitu až 1 000 000 transakcí za sekundu, což už je daleko víc, než má třeba Visa, která má nějakých 50 000 transakcí za sekundu. Takže ty řešení jako vznikají, a díky tomu, že Bitcoin je právě hrozně mladý. Mám možná pocit, že už tady hrozně dlouho, každý z nás o něm jako zná, už jsme o něm slyšeli, teďka tady jsme na přednášce, už je nám to třeba trošku jasnější, ale pravdu je, že je tady prostě hrozně malou chvilku. Je tady prostě od roku 2009, k dnešnímu dní je mu nějakých asi kolik, 13 let,
Takže takový puberťák, jo, a trošku se jako určuje, co s ním teďka bude, stejně jako s náma, když jsme v pubertě. A uvidí se zkrátka, co se teďka stane. Má nakročeno díky té adopci na to, aby se stal větším, lepším, globálním, víc přijetým. Ne přijetým, ale přijetým. A uvidíme, co se stane. Ale právě díky tomu, že jsme na začátku, je tam ta asymetrická investice a můžeme ještě pořád to vnímat jako velmi zajímavou investici a nejenom jako svobodný peníze. Proto tady jako otevřeně je doporučení v jednotkách procent toho portfolia, protože prostě není správný k tomu přistoupit jako extremisticky. Už to jako vylučuje to, že tam všichni dají všechno, jo, všichni, všechno. Ten zdravý přístup prostě minimalizuje se případná rizika, která vás jako napadají. Jo. Prostě je to o nějaký celkový správě toho majetku. Já vlastně nevím, jaký to zítra bude, jaký to bude za rok, jaký to bude za 10 let, já to nevím. Proto nemůžu vsadit všechno na jednu kartu, že jo. Takže to je ten přístup, který podle mě neuvěřitelným způsobem Bitcoin poškozuje a poškozoval. Je tady prostě chodili lidi, kteří hlásili konec světa a finanční Armagedon a všechno spasí Bitcoin. A vytvořilo se prostě okolo toho spousta jakoby příběhů, který úplně neodpovídají jako realitě. A kdo je trošku jenom soudnej, že tak říká, tyjo, na tomhle se jako nechci podílet. Jo? Takže prostě pojďme ho rehabilitovat stejně k nějaké udržitelnosti a tohle je prostě cesta. Další dotaz. Dobrý večer. No, vy jste říkali předtím, že vlastně pokud chci, aby to bylo anonymní, tak si to nemám kupovat u Dolby. Ale já se spíš chci zeptat na to z té jiné stránky. Přece já si můžu koupit tu peněženku, že? Ten pípáček, ten trezor. A když si ty bitcoiny nahraju do toho trezoru, když si ten účet založím u Goldeny, tak pak je to ale anonymní. Pak to tam nevíš, no. A dobře, tak to je odpověď na jeden můj dotaz, takže vlastně pak z toho nemusím bát. A další věc, co se nebo jak je tohleto ochráněné, když třeba mě ten trezorek by mi ho někdo ukradl. Tak prostě ty bitcoiny jsou jeho, protože to jako otevřený, tam už není žádné jako udělané heslo, nebo prostě mám smůlu. Ten trezorek, to pípáčko, je rozhraním. Jo? Je to rozhraním pro to, jak zacházet s tím bitcoinem. Ale vy když budete mít ten bitcoin ve vlastní peněžence, tak předtím, ještě než vám ho dovolí ten trezor si tam nahrát nějaký bitcoin, tak vám vygeneruje takzvaný seed, jo? Což je takový heslo právě k té peněžence, který se většinou skládá z 12 nebo 24 slov. Na to si můžete napsat na papír, můžete si to vytesat do kamene, můžete to udělat, zabezpečit si to zkrátka, jak uznáte nejlíp za vhodný. A tohle z toho heslo, těch 12 slov, je ta alfa omega všeho. Tohle je to vaše bohatství. A vy, i když ztratíte trezor, tak můžete pořád se dostat k těm svým bitcoinům, protože máte k dispozici to heslo. Takže byly spoustu případů, kdy jsme viděli, jak lidi jako migrují po celém světě, vezmou si sebou mnoho milionů dolarů, zkrátka jenom v kapse. Nebo jsou i lidi, kteří si to dokážou zapamatovat. Takže ten trezor vlastně je jenom jako rozhraní, stejně jako když používáte internet, a tak jdete přes Google Chrome, jdete přes Internet Explorer, historicky, dneska už doufám ne, jdete přes Edge dneska, Firefox, Opera, cokoliv, tak Trezor je jenom pro vás to rozhraní, jak se dostat k tomu heslu a jak můžete přistupovat k těm vašim bitcoinům bezpečně a mimo dosah jako internetu. Právě proto je bezpečný ten Trezor, protože se vám nikdy nepřipojí k internetu. Bacha na úraz hlavy. Bachá na stařeckou demenci. Lepší to, napsat dvakrát nebo třikrát. To jsou ty rizika, jako jo. Ale při ztrátě toho trezoru teda ztrácí Bitcoin. Když ztratíte Bitcoin, teda pardon, když ztratíte ten trezor, tak to neznamená, že jste ztratil Bitcoin za předpokladu, že jste si dobře uložil těch vašich 12 nebo 24 slov. To najde trezor, tak to má to Bitcoin. To najde ten trezor, najde krabičku. To je všechno. A vlastně těch 12 nebo 24 slov můžete dát potom do jakýhokoliv jiného trezoru nebo do jakýkoliv jiný bitcoinový peněženky, protože neexistuje jenom trezor, který vymysleli vlastně Češi. My jsme mysleli spoustu věcí v tom kryptoměnovém odvětví a tohle je jedna z nich, jak bezpečně uchovávat ten bitcoin, ale je to univerzální. Takže když to ztratím, tak to můžu použít úplně někde jinde s jinou peněženkou, není problém. Dobrý podvečer. Já chtěl jenom zeptat, názor na vás, proč si myslíte, že spoustu zemí nechce mít přístup v tom Bitcoinu? Zkrátka, aby si ho zakázali, omezili, ale vlastně nechtějí s tím Bitcoinem, nemyslím mít nic společného vyloženě, ale zkrátka viděl jsem na grafu,
Čína a Rusko spoustu zemí, které vlastně se k tomu moc nehlásí. Ty si třeba váš názor, proč? Tak to vyplývá z té první části té přednášky, prostě v momentě, kdy ovládáte peníze, ovládáte měnový systém, tak máte vládu nad těma, kontrolu nad těma lidma, nad těma transakcemi, nad těma firma, nad daněma, na všem. A samozřejmě, když tady vzniká něco, co ten vláda nemůže ovládnout, jako opravdu Bitcoin nelze ovládnout, aspoň se to nikomu nepovedlo, je konstruován tak, aby se to nepovedlo, tak ty firmy nebo ty lidé se vymaňují z toho systému, kde ten stát nad nimi drží 100% kontrolu nebo téměř 100% kontrolu. A vidíme taky, že většinu těch zákazů byly spíš jako autoritářské režimy. Spíš to jako byly země, které mají jako míň k těm lidským právům, víc potřebují jako kontrolovat a držet. Takže Bitcoin prostě představuje riziko pro ten stávající finanční systém i politický systém, protože ty lidi z toho systému, kde jako v momentě, kdy kontrolujete prostě dluh, úvěr, měnu, peněžní nabídku, zásobu, platy, cokoliv prostě že jo, když řekne, když Česká národní banka řekne, děláme měnovou reformu, tak má všechny vrsti, že všechny, co máme prostě prachy na účtu nebo v hotovosti, tak jsme jako v pasti, jo, takže ten nátlak těch vlád je logický, protože tohle to je opravdu pro ně prostě strašák. A jenom, že Asie je třeba pro mě teď velmi silná jakoby část světa, jo? Daleko silnější než Evropa nebo Amerika nebo také já. No ale nikdy se jim to nepovedlo zakázat, protože to nelze zakázat. Jo? Takže oni prostě selhali, že maximálně vypudili těžaře, že jo, tak těží jinde, jo, ověřují ty transakce jinde cokoliv, jako, ale v zásadě to prostě nelze vypnout a dává nám to do ruky ten nástroj toho, že pak, když teda si zapamatuju svých 12 nebo 24 slov, tak získávám významnou nezávislost na státu a na bankovním systému. A to se jim samozřejmě nelíbí, proto budou komplikovat tu cestu. Zakázat to nelze, to se poučili. Taky si všimněte, že zákazy v podstatě už nejsou. Jo. Asi Rusko neberu vážně, že jo, tam teď je trestný říct slovo válka. Jo, takže to asi jako není úplně klasický příklad. A přichází nějaká implementace spojená s regulací, na kterou se tady kolega ptal. Že? Já bych tomu jenom asi doplnil příklad, když mám komunistickou stranu, která je založená na tom, že je všechno řízený centrálně, tak vlastně je pro mě hrozně nepraktický mít v rajonu něco, co já neovládám, že jo, co neřídím, co je mi, co zkrátka nemůžu ovládat. A to ten Bitcoin je, protože i když v Bitcoinu, nebo ty bitcoinoví těžaři, zmiňuje tady Pavel, několikrát byli v Číně právě, protože je tam velmi levná elektřina a ty těžaři zkrátka potřebují levnou elektřinu, oni nebudou těžit tady v Česku, kde já nevím, kolik je zastropována elektřina na 6 korun za kilowatt hodinu. Oni potřebují elektřinu, která je řádově jako 1,5 koruny za kilowatt hodinu. To je častokrát elektřina, která je prostě nevyužitá. A je to nepředstavitelný pro spoustu lidí, že většinou vůbec taková elektřina existuje, protože já bych ji chtěl taky, že jo. Ale zkrátka, to je téma na jiný dny. Ale ty těžaři tam byli a ta vláda se rozhodla, že vypudí, tak najednou prostě zhruba 40% všech těch bitcoinových těžařů, což byla extrémně velká koncentrace, se rozprskla do celého světa a ostatní státy, někteří, se rozhodli, že budou vítat s otevřenýma náručema, protože právě proto je dobrý, že tady není jenom jeden systém, jenom jeden stát, jenom je prostě jedna vláda, ale je tady ta konkurence i vlastně na poli tomhle tomu. Já bych se chtěl zeptat, jaké je podle vás reálné riziko ohrožení toho kódu nebo prolomení kódu kvantovým podstatem? To je dobrá otázka. Samozřejmě hledám odpověď. Takhle jo, jestli Bitcoin využívá jedno z nejsilnějších šifrování, který jako dneska existuje, jmenuje se to SHA-256, a pokud by kvantový počítač prolomil tohle šifrování, tak vám neprolomí jenom Bitcoin, ale prolomí vám celý bankovní systém, prolomí vám zkrátka úplně všechno, co dneska známe. Takže paralelně s tím, jak se vyvíjí kvantový počítače, jak jsou jako rychlejší, lepší, tak se vyvíjí i ta bezpečnost a existují jako v úvozovkách antikvantový prostě mechanismy, který to dělá jako těžší a to šifrování se vyvíjí. A díky tomu, že Bitcoin jako takový je počítačový program, tak to umožní i to, že se ten Bitcoin taky vyvine. A pokud by to bylo reálný riziko, tak Bitcoin zkrátka přejde na lepší šifrovací mechanismus. A když ho prolomí, tak tady máte místo 100%. Jo. No, pořád se vracíme jako k té diverzifikaci, že jo? Prostě může nastat cokoliv, že jo? A já s tím cokoliv musím v té strategii a přístupu počítat. Že pravděpodobnost je malá, ale teoretická existuje. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jak vy vnímáte day trading s Bitcoinem? To je první otázka. A druhá, co si myslíte, co by se stalo s traderama, který to tradou na denní, týdenní
bázi, kdyby přišly regulace. Děkuju. A ten první dotaz zase, jaký má přístup ke komu? Jak vnímáte day trading s Bitcoinem? Hele, jakoby já obecně trading prostě nevnímám úplně dobře, protože trading sebou nese prostě ohromný rizika, v zásadě je to o nějakém money managementu, je to prostě o nějakém risk managementu, který musíte dodržovat. Trading má svoje jako opodstatnění, chápu ho, pokud ho prostě děláte algoritmicky, děláte ho dobře počítačově nebo dokážete perfektně udržet nervy na úzdě, tak to může být jako zisková záležitost, vis a la Janeček a jeho projekty. Čím je volatilnější aktivum, o to bezpečnější musíte mít to řízení těch rizik. Takže já osobně si myslím, že day trading je prostě něco, co by nemělo patřit do rukou jakémukoliv normálnímu smetelníkovi. To je můj osobní subjektivní názor, třeba se mýlím. Ale tak to je obecně jako k tomuhle a Bitcoin chci asi držet dlouhodobě z hlediska toho, že snad ta adopce bude dál úspěšně pokračovat, z hlediska toho, že to nelze neomezeně množit. A z hlediska toho, že prostě já k tomu tradingu jako mám ten přístup, který mám, no. Takže to je ten první dotaz a ten druhý jste říkal, kdyby přišla regulace. No, tak přijde a podle té regulace se to bude vyvíjet, no. My nevíme, jaká bude, takže bude to ovlivňovat trh. Když bude ta regulace hodně netržní, tak to jako punk někdy začne znova bujet, takže ta regulace podle mě musí být ušitá na míru tomu, že ten Bitcoin z toho systému umí vyklouznout. Takže nepřijde prostě regulace a la rok 1933 držba zlata v Americe, takováhle nepřijde. A to, jaká bude, podle mě musí nastavit tak, aby ten Bitcoin z toho nevyklouzl, aby nebyli ti držitelé nebo emitenti nebo těžaři motivováni k tomu vyklouznutí toho systému. Takže to bude nějaká regulace, která musí být jako podle mě jako lidská nebo rozumná. Jo? Takhle nějak bych to četl tu budoucnost. Protože to zregulujete moc, tak utečou. Je to potřeba zregulovat tak, aby ještě neutekli, ale něco jste z toho měl. Je to logický, ne? Jinak ještě ten day trading, mě přijde jako obecně, že častokrát na mě vyskakou na YouTube videa, jak je jednoduchý obchodovat, jak zbohatnout, stačí prostě se zaregistrovat tamhle, dát $1,000 a do měsíce z toho mám prostě $1,000,000. Většina statistika je taková, že já nevím, 95% lidí, kteří obchodují, zkrátka v té ztrátě jsou, protože nemají ten bezpečný management těch rizik a zkrátka to všechno, co vypadá až moc jednoduše, zkrátka sebou nese nějaký rizika, který nevidíme. A je potřeba na ně brát ohled, aby to obezřetný v těchto věcech. Tak a poslední dva dotazy, přes zhruba 36 jsme chtěli končit, takže tady někdo má mikrofon, tady nám zabutoval, ano. Já bych se chtěla zeptat, jak ty firmy, které se adaptují na Bitcoin, ale zároveň ještě fungují nějak jako třeba koruna, tak jak pracují s tou velkou volatilitou? Určitě. Ty firmy, co se týče třeba dnešního přijetí Bitcoinu, tak to není třeba Alza, když si vezmeme jako konkrétní příklad, nebo i tady Golden Gate, tak zkrátka se s tím pracuje tak, že ty firmy ten Bitcoin většinou, ve většině případů, dlouhodobě nedrží. Jo, pokud si hlídá nějaký cash flow, potřebují mít nějaké peníze, tak pro tu firmu už je dost velký riziko to, že nakupují třeba někde za euro a oni přijímají koruny, a na to jako Bitcoin, takže to vnímají maximálně jako nějakou možná investici, ale většinou to funguje tak, že když ten podnik, třeba Alza nebo Golden Gate, přijme Bitcoin, tak to změní do té své lokální měny, do koruny, eura, protože to účetnictví pro něho je zkrátka daleko jednodušší. A jsou firmy, jsou samozřejmě i většinou menšího rázu, který si ten Bitcoin nechávají. Účtuje se o tom třeba v Česku zatím neúplně jednoduše. Nějaké věci jsou, ale na to já prostě nejsem expert. A naskrz světem se to liší hodně, jo? Protože fakt každý stát to má upravený trošku jinak. A třeba v tom Salvadoru to účtují už dneska normálně jako peníze vedle koruny, ale u nás je to nějaký nehmotný movitý majetek a není to úplně nejjednodušší, jak s tím pracovat. Takže i vždycky z pohledu jako podnikatelského já hledám tu cestu nejmenšího odporu a to většinou je, že si to směním zkrátka do té lokální měny. A zatím jsem spokojený, protože jsem vyhověl těm lidem, kteří ten Bitcoin chtěli s ním zaplatit a zároveň já nemám starosti s účetnictvím a účetní taky nemá velký nervy. V zásadě to probíhá v reálném čase. Jo? Prostě my nechceme nést jakékoliv riziko, takže v tom daném čase se smění na korunu, za kterou se smění to zboží nebo služba, kterou prodáváme. Takže nenesete tam časový riziko, kurzový riziko, prostě tyhle ty věci potřeba eliminovat. Jo. Prosím? No, jako ty,
Vy si musíte říct, jestli chcete být investorem do Bitcoinu, pokud držíte, anebo jestli jenom používáte Bitcoin jako prostředek směny. Jestli ho používáte jako prostředek směny, tak to chcete v reálném čase vykešovat za korunu, za euro a směnit to za to zboží a službu, pak vás nezajímá Bitcoin jako investice, anebo vy si řeknete, já mám tolik příjmů v korunách z jiných transakcí, že tohle to nebudu směňovat, ale pak jste se z toho, kdo přijal Bitcoin, stáváte investorem do Bitcoinu. A to jsou prostě dvě úplně odlišné filozofické pohledy. Jo, takže já třeba podnikatelsky nechci nést před mě nedefinované riziko, proto to chci okamžitě změnit na korunu, abych nenesl ty rizika, které sebou ta volatilita nese. Tak a poslední dotaz máme mikrofon, kde tady? Dobrý večer. Já bych se právě chtěl zeptat na to, když ten Bitcoin se vlastně v Evropě a v těch vyspělejších státech stává investicí. Není právě to nebezpečí toho, že se stává tou investicí a přestává se s ním pak vesměs platit, nebude to jeho riziko vlastně, protože já chápu, že jsou rozvojové země, které vlastně díky tomu můžou nějaký obchod udržovat. Ale já vám rozumím tomu dotazu. Docela dobře se tam zabýváme v tom knižním rozhovoru, to je možná 20 stránek na tohle téma, protože to je opravdu jakoby dost zásadní, jestli to bude fungovat jako peníze nebo nebude. Kdyby to přestalo fungovat jako peníze, tak ho nechci vlastnit. Nechci, že jo? Takže to, ten dotaz je absolutně jako jasný, protože pak se stávám vlastně účastníkem nějaký rulety, bude to nahoru nebo bude to dolů. Pravda je, že ti investoři vlastně vytvářejí ty cenové pohyby, ty spekulanti, prostě oni je vytvářejí, ať jako chamtivě nakupují nebo panicky prodávají, takže to je riziko, které tam nedílně jako sebou je. Na druhou stranu, ta adopce probíhá úspěšně nejenom v chudých zemích, ale i v bohatých zemích. Takže já si myslím, že je to nějaká spíš jako vlastnost než riziko. Je potřeba to do té strategie započítat. Opravdu se to tam jako popovídejte si s náma z Rusu, protože je to rozhovor, tak my si tam povídáme, tak vy si tam jako přidejte, že jo? Popovídejte si s náma a podle toho si k tomu zvolte ten svůj přístup a tu svůj investiční strategii. Jo? Proto ten konzervativní přístup, který tady doporučuji, protože těch rizik je tam opravdu velké množství. Na druhou stranu těch potenciálů výnosů je tam taky jako velké množství, takže asi tam nechci být jako exponován zcela a asi tam nechci být nezúčastněn zcela. A teď si jako najděte na té škále, prostě, co je vám jako blízké, tak aby to souznělo s vaší strategií, filozofií, životním přístupem, abyste byl v klidu, protože popravdě řečeno, většina z nás víc peněz vydělá prací a podnikáním než spekulováním. A to je nějaká realita. Pokud by ten váš investiční přístup Bitcoinu měl paralyzovat vaši schopnost vydělávat peníze, tak tam prachy nedávejte. To přijdete o víc, než kolik vy spekulujete. Jo, to je nějaké moje obecné doporučení, které jsem si vypozoroval za tu praxi v tom investičním světě. Možná jenom doplním velice krátce, nebo budu se snažit. Vlastně to, že je to teďka investice tady u nás, to zkrátka tak je, protože platíme korunou, že? A proč bych utrácel něco jiného, do čeho si můžu dlouhodobě spořit, co má omezené množství, co pravděpodobně má potenciál jako nárůstu, tak nebudu to utrácet a na rozdíl budu utrácet něco, co dneska má kolik, já nevím, 17% inflace nebo něco takového. A zkrátka, a jistě ten Bitcoin je dneska tady investicí, ale to neznamená, že ta forma, ta druhá stránka té věci, to, že jsou to alternativní peníze, nemůže hrát určitou roli. Viděli jsme to teďka, jak zhruba před rokem vypukla ta nešťastná válka na Ukrajině, tak spoustu lidí, zkrátka nebo spoustu lidí se muselo sebrat, rozhodlo se, že se sebere a uteče prostě pryč. A utekli do Česka, do Slovenska, do Polska, do Německa, zkrátka všude možně po Evropě a třeba ještě dál. A najednou pro ty lidi bylo hrozně těžký, já si to ani nedokážu představit, jak moc těžký to bylo začít ten nový život úplně někde jinde, protože někde jste měli třeba domeček, jste si sebou vzít nemohli, měli jste hřivny, lokální měnu Ukrajiny, tak s tou jste si taky tady prostě moc jako nekoupili, protože vám ji skoro nikdo nesměnil, anebo s otřesným kurzem. Pokud jste měli nějaké fyzické věci, tak zase bylo třeba problém to převíst, nebo byly případy, kde se přepadávali na hranicích. No a ten Bitcoin najednou se tady ukázal jako zajímavou formou alternativy, protože my jsme potkali i osobně některé Ukrajince, kteří zkrátka přijeli do Česka a ten Bitcoin tady směnili, protože vlastnili Bitcoin, směnili ho tady, protože na Bitcoinu je velice jednoduchá likvidita, rychlá a jednoduchá. A nebo do Polska, do Německa, dostali za to zkrátka ty koruny, eura, zlatý, cokoliv. A během chvilky začaly fungovat. Jo, což jim hrozně pomohlo v té jejich jako situaci. A ukázalo to tu druhou stránku toho Bitcoinu. A když já jsem se s pár jako bavil, tak jsem se schválně ptal, jako hele, kupovali jste ten Bitcoin s tímhletím záměrem? A oni řekli, jako, že ne, že to prostě byla nějaká spekulace, nějaká investice, protože by nikdy nenapadlo, že něco takového z jakýhle zvěrstvu se může stát. No a bum, a najednou ten Bitcoin, jako ty globální peníze,
mělo svůj význam. A tohle to byl hrozně důležitý význam a proto je třeba fajn nějaký mít, kdyby náhodou. Tak poslední dotaz, opravdu poslední. Máme jako povinnost vyklidit aulu do nějaké hodiny. Dobrý večer, mám dva příspěvky. Jeden, někde jsem čet, že bos chodí po bos. Bos má... Co ty boty? Bos má zlomen, bos si zlomil nohu, má ji po několika operacích a učí se chodit. Je zhruba 3 týdny bez berlí, takže to je odpověď na to, proč nejsem bos. Děkuji. Druhý příspěvek samozřejmě pro všechny. Jo, botu jsem si zlomil, nohu jsem si zlomil v botách. Jo. Ne, bos. No. Druhý příspěvek samozřejmě je to pro všechny a samozřejmě, ať si to každý uvěří. Rusko oficiálně uznalo Bitcoin jako platidlo. A jestli vám tato informace stačí pro něco, myslím si... Já se přiznám, že tohle to nevím, nemám to jako ověřené, ale co se tam, jako co jsem slyšel z doslechu a spíš, než bych to měl jako podložený, že to by taky jako drby na Twitteru, tak uvnitř Ruska není Bitcoin úplně podporovaný, protože je to zkrátka věc, jak dostat kapitál z té země, která teďka ten kapitál potřebuje opravdu v té zemi. Ale na úrovni jako mezinárodního obchodu ten Bitcoin připadá jako zajímavá forma peněz. Jo, protože že, ty sankce tam zkrátka jsou a oni hledají alternativy. Takže na formě tého mezinárodního obchodu to pro ně nějaký význam dlouhodobě asi má, ale víc k tomu sám nedokážu dodat. Vlastně my nevíme, co se tam děje, takže cokoliv má jako přízisku Rusko, tak nevíme, jestli to je pravda nebo to není pravda, protože ty informace jsou naprosto z neuvěřených zdrojů a zkreslení. Ne, nemůžeme, musíme končit. My musíme vyklidit prostě aulu. Máme jako deadline. Takže moc děkuju za to, že ta diskuze by ještě trvala. Děkuju za to, že jste tady byli.